Dobrý den, tato debata vzniká jako studentský projekt v rámci prezentačních dovedností, kde zkoušíme tvořit rozhovory se zajímavými lidmi. Znáte anarchokapitalismus? Dle Wikipedie je anarchokapitalismus politická a ekonomická teorie, která usiluje o eliminaci státu, respektive státního monopolu, ve prospěch neregulovaného volného trhu, soukromého vlastnictví, libertariánského výkylu osobní svobody a principu neagrese. Funkce státu jako soudnictví, policie nebo armáda by byly v teoretické anarchokapitalistické společnosti nahrazeny soukromými agenturami, které by si občané platili. Mého dnešního hosta cituje i Wikipedie slovy: pravý anarchismus bude kapitalismem a pravý kapitalismus bude anarchismem. Dnešním hostem je pan Urza, člověk, který se propagací anarchokapitalismu věnuje již dlouho. Živil se jako programátor a aktuálně je učitel ve svobodné škole Ježek bez klece. Vítám vás, pane Urzo. Zdravím, zdravím vás všechny. Já bych se měl opravdu říct citát, který jste použil od Marek Newtona Rothbarda, a ne ode mě. Ale já ho mám rád. Já ho našel ve zdrojích, jako že z vaší stránky, tak jsem pak vzal. Na stránkách ho určitě budu mít a nejsem jeho autorem. A zároveň chci říct, a to je možná jediná věc, kterou se shodnu s Danuší Nerudovou, která tady měla přednášku přede mnou. Tenhle prostor je fakt úžasný. A dost jste mě překvapili, když jsem sem přišel, stejně tak jako když vidím vaše vybavení v režii a vůbec, máte to tady fakt pěkný. Naším druhým hostem je pan magister Petr Růžička, zastupitel Horních Počernic a zástupce ředitele školy na Smíchovské střední průmyslové škole a gymnázium. Vítám vás, pane Růžičko. Děkuji za pozvání. Protože jsme studenti, tak dnešním tématem bude anarchokapitalismus a školství. Jak byste přiblížil anarchokapitalismus vy, pane Urzo? Dobře, takže zatím se nebudeme věnovat školství, ale jenom... Ano, dobře. Budu. Anarchokapitalismus je myšlenkový směr, který v podstatě vychází z takového známého žij a nech žít, nebo z toho, že všechny vztahy mezi lidmi mají být dobrovolné, nebo že když nikomu nic neděláte, tak by nikdo neměl vůči vám iniciovat násilí. A anarchokapitalisti se od ostatních lidí liší tím, že tohleto aplikují bez zbytku, tedy i pro stát. Což znamená, že asi se všichni shodneme na tom, že když vy nebudete nikomu nic dělat a budete si tady v klidu sedět, tak já asi nemám právo k vám přijít a začít vás násilím nutit k tomu, abyste něco dělali, nebo mi něco zaplatili, nebo si ode mě koupili nějakou službu nebo cokoliv, prostě náš vztah bude oboustranně dobrovolný a v momentě, kdy tohle to začnu porušovat a začnu vás k něčemu násilím nutit, tak všichni vidíme, že to není etický a že na to nemám nějaký morální nárok, i kdybych na to náhodou měl v danou situaci sílu. Ale z nějakého důvodu drtivá většina společnosti od tohle toho upouští, když se jedná o stát. A v momentě, kdy stát začne někoho k něčemu nutit, klidně i násilím, klidně i někoho, kdo nikomu nic nedělá a nikomu neubližuje, tak to se bere jako, že to je OK. A anarchokapitalisti říkají, tohle to není OK a není v pořádku, aby kdokoliv, kohokoliv k něčemu násilím nutil, když ten člověk nikomu nic nedělá, a to ani v případě, že jedna z těch organizací je stát. A tohle to je tak asi hodně v kostce, jak bych představil anarchokapitalismus. Možná bych k tomu ještě dodal, že anarchokapitalisti neříkají, že služby, které nám stát poskytuje, nepotřebujeme. My víme, že je potřebujeme, že potřebujeme zdravotnictví, že se potřebujeme vzdělávat, že potřebujeme spoustu věcí, že potřebujeme spravedlnost a tak dále. Ale tvrdíme, že by stát nad poskytování těch služeb neměl mít monopol, což znamená, že by neměl zakazovat konkurenci, aby vznikala, a že by neměl nikoho nutit k tomu, aby používal jeho služby, pokud si to nepřeje. Takže tohle je asi tak hodně v kostce anarchokapitalismus. Pane Růžičko, cítíte, že je na vás páchano násilí? No, já jsem myslel, že dostanu tu stejnou otázku, ale dobře. Teď bych mě můžete měl... reagovat na stejnou otázku. Tak já z té otázce. Když bych vzal anarchokapitalismus, tak pro mě je to určitá podnožená v rámci anarchismu, která tedy nějak částečně obsahuje ten kapitalismus. Teď si myslím, že to jsou směry, které úplně nejdou propojit, ale to asi necháme na další diskuzi. Co se týče té vaší otázky, tak si myslím, že teď aktuálně nikdo na nás ani na nikomu z nás přítomné násilí nepáchá. Klidně reagujte. Já bych rád zareagoval na to propojení anarchie a kapitalismu. Byť historicky bývali anarchisti často socialisty,
tak si myslím, že propojení anarchismu a kapitalismu není jenom, že to jde, ale dokonce si myslím, že je to logicky nevyhnutelný. Když se podíváme na definici anarchismu, tak je to absence státu. A když se podíváme na definici kapitalismu, tak to je, že všechny výrobní prostředky jsou vlastněny soukromně. A tyhle ty dvě definice vlastně jdou ruku v ruce a je to to, s čím přichází právě ten Murray Newton Rothbard a co tady bylo citováno na začátku, že když máte anarchismus, tedy absenci státu, tak jsou všechny výrobní prostředky v soukromých rukách, z čehož vyplývá, že to je kapitalismus. A když máte kapitalismus, tedy všechny výrobní prostředky v soukromých rukách, a což znamená, že nezbývá nic už na ten stát, tak z toho máte anarchii. A ohledně toho násilí bych se možná vyjádřil, jasně, že teď nás nikdo nepáchá násilí ve smyslu, jakože by na nás někdo teď mířil zbraní. Ale stačilo by, abych tady začal třeba propagovat nějaký zákonem zakázané věci a kdokoliv z vás by na mě mohl zavolat policii a to by mě mohli odvést jenom za to, že jsem něco řekl a nikomu jsem nic neudělal. Nebo to stejné, kdybych teď tady, já nevím, si vytáhl drogy a začal je konzumovat a nemusím nikomu z vás ubližovat, tak zase můžete na mě zavolat policii, která mě může násilím odvést. Čili to všechno, a pak samozřejmě jako to všechno musíme platit z daní, který když nezaplatíme, tak je na nás pácháno násilí. Čili nemluvím o tom, že by na nás bylo pácháno přímé násilí v každou chvíli, ale je nám zcela podle mě jednoznačně vyhrožováno násilím, pokud se nebudeme chovat tak, jak stát řekl, a to i v případě, že nikomu neubližujeme. Nechrání nás tímhle stát, pane Růžičko? Ještě jednou. Jestli nás nechrání tímhle stát, jestli tím násilím nás nechrání před větším násilím. No, tak kdybychom to vzali z pohledu vnějška, tak ten stát nás v podstatě v určité míry chrání. Když to vezmeme v současnosti, a pan Urza zmiňoval třeba tu situaci, kdy tedy ten stát v podstatě po nás vymáhá daně, což je jasné, takže pan Urza vždycky používá přirovnání, že to je nemorální. Já zmíním, že nemorální je to za předpokladu, že ta daň je přes příliš vysoká. No, když tady byla paní Danuše Redová, tak ona hezky vysvětovala Lafferovu křivku, kde v podstatě vidíte, že když roste sazba, tak v podstatě klesá ochota těch příjemců, těch daňových poplatníků tu daň platit. To je jedna věc a to si myslím, že jako naprostá jednoznačná skutečnost. No a zpátky k tomu, když vezmeme ten stát z pohledu vnějšku, protože toto já vnímám jako politickou ideologii, bychom neměli tu naši stávající, tak upřímně my jsme byli v tom okolí poměrně jako značně zranitelní, protože všude kolem nás nějaké ty entity fungují, ty jednoznačně prostátní, a my bychom byli tedy jediní, kteří by to neměli. Tak to je jedna poznámka. Když si vezmeme třeba současnou válku na Ukrajině, tak bychom neměli ten stát, který má třeba právě nějaké ty, nejen ty represivní složky, ale třeba i ty obrané, tak bychom v podstatě se neměli jak bránit. Tak to je jedna věc. A druhá věc, co bych zmínil v rámci toho školství a podobně, nebo toho, jestli jsme tady museli, já myslím, že tohle je krásná ukázka toho, kolik přišlo studentů. Když bych tady citoval nějaké studenty, třeba konkrétně z našich Presnovy, tak si myslím, že i ono je to na té škole baví a cítí se tady svobodní, mohou se tady rozvíjet a upřímně, už v podstatě takový jenom jako punc hlavní té demokracie, kterou máme, je to, že tady můžeme vést tuto debatu s panem Urzou, že tady mohla vést debatu paní Danuše Nerudová, nebo že tady mohl vést debatu pan Pavel. Kdybychom je tak jako vzali, tak každý byl z jiného tábora, kdyby přišel pan Babiš, mohl tady také svobodně hovořit a každý měl tu možnost se vyjádřit, což si myslím, že je super a to je v podstatě velký punc té naší demokracie a ta velká výhoda, že tady můžeme se o tom svobodně bavit. Já bych možná zareagoval pospátku na to, co jste říkal. První, mluvíte o tom, jak tady máte svobodný studenty. Zrovna jednoho studenta z vaší školy znám a chtěl se na mě přijít podívat a nemohl, protože musí být na výuce jinde, takže to je k té dobrovolnosti. Zrovna mi to psal dneska ráno. Za druhé, jsem se chtěl vyjádřit k té válce na Ukrajině. Říkal jste, kdybychom neměli stát, neměli bychom se čemu bránit. To je hezký, ale kdo by bez státu poslal ty ruský brance na tu Ukrajinu? Oni by tam asi bez toho státu úplně sami neměli chuť jít a dobývat území, do kterého jim v zásadě nic není. Takže máte sice pravdu, že bez toho státu by se ta Ukrajina možná hůř bránila, i když to je otázka, ale zase na druhou stranu bez toho státu by ani to Rusko neútočilo. A třetí věc, kterou jste říkal k těm daním. Řekl jste, že jsou
nemorální, pokud jsou příliš vysoké. Já vůbec nerozumím, jak by etická otázka výběru daní měla souviset s jejich výší, když přece by měla souviset s dobrovolností jako takovou. Prostě to, o čem mluvím, je, že já nemůžu teď za váma přijít a říct, hele, já vám poskytnu nějaké služby a vy mi to musíte zaplatit. A i kdybych vám ty služby dal levně, tak to pořád není morální. Jo? Jakože kdybych vám teď přišel a řekl, já vám umyju auto a vy mi za to zaplatíte prostě 50 korun. 50 korun je docela malá částka, tak bychom mohli říct, že mám teda právo vám ji vymáhat, když jsem to auto umyl, ale nemám. A to, o čem mluvím u nemorálnosti daní, je, oni nejsou placeny dobrovolně a lidi jsou nuceni něco platit bez toho, aby s tím souhlasili. A já jsem shodou okolností viděl tu přednášku Danuše Nerudové, to mě vlastně překvapilo. A její vlastně argumentace pro to zdanění byla... Já to tady asi nebudu rozebírat, to nechci zabředávat, já budu reagovat jenom na vás, to se omlouvám. V pohodě, tak já se vrátím. Ještě si mohu jenom jednu krátkou reakci. V rámci toho Ruska to padlo více, bohužel jsem to všechno, nevím, na co bych všechno měl reagovat, ale jenom v rámci té Ukrajiny a Ruska můžu zmínit věc, že toto je v podstatě model, který je podobně, jako když paní Nerudová popisuje tu ekonomickou situaci. No, ono něco jiného je tak, jak my si tu ekonomiku představíme po stránce teorie a jaká je pak ta praktická. Tohle to si troufnu říct, že když si vezmu, když vzal jinou ideologii, ale prosím to bereme, protože s tím máme historickou zkušenost, je komunismus, tak komunismus je to v podstatě krásná myšlenka. Všichni si budeme rovni. Úplně všichni. Ale problém je, že my si nemůžeme být všichni rovni, protože nejsme všichni stejní a nikdy nebudeme. Nikdy. A to jenom zpátky k tomu, že my teda, kdybychom třeba my jako náš stát tedy zrušili, rozpustili, a já znovu říkám, já také nesouhlasím úplně se vším, co se u nás děje, myslím, že zrovna u daní bychom mohli jako spoustu věcí najít, co je za mě špatně, ale pořád to nějakou formou funguje, a kdybychom to zrušili, tak v podstatě by nás mohlo klidně napadnout příklad i Slovensko, že si rozmyslel, zase bychom se spojili, protože bychom v podstatě neměli žádnou tu ochranu. Jo, to jsem jenom chtěl jako nazvat, že to by museli se domluvit úplně všichni na světě, že to tady chceme zrušit, ale to je za mě prostě ta ekonomická teorie. Jako paní Nerudová, když popisovala tu Lafferovu křivku, tak ale my víme, že v praxi to třeba může být trošku jinak. A tady bych zareagoval, já jsem to zapomněl, tak já, asi. Tak já to vrátím do jiné teorie. Pan Růžička začínal u toho, že všichni lidi nejsou stejní. Tak já položím otázku, díváte se na výměnu manželek? Přiznám se, na výměnu manželek, já někdy, když projíždím ty sociální sítě a tam někdy vyskočejí ty videa, to teda musím na to koukat, po stránce, jaké souvislosti to myslíte, Alexi? Jestli se nám díváte, pak tak k tomu připojím souvislost. Co vy, pane Urzo? Já jsem to neviděl a donedávna, když o tom lidi mluvili, já jsem si myslel, že to je nějaký porno. A pak jsem zjistil, a tak jsem tím nepolíben. Ale jenom jsem si vzpomněl na to, co jsem chtěl reagovat. Vy jste říkal ohledně toho komunismu, že je to krásná myšlenka. Já si to nemyslím. Nemyslím si, že komunismus je krásná myšlenka. Nemyslím si, že rovnost všech lidí je krásná myšlenka. A hlavně komunismus byl na teoretické rovině vyvrácen už roku 1870, kdy Karl Menger přišel se subjektivní teorií hodnoty, kterou vyvracel pracovní teorii hodnoty, na který stál celý komunismus. Já totiž myslím, že je sice hodně populární říkat, a to je teď mluvím obecněji než jenom o anarchokapitalismu a komunismu, je hodně populární říkat, je to krásná teorie, ale v praxi nefunguje. Já si myslím, že něco takového je nesmysl. Buď je to dobrá teorie a pak funguje v praxi, anebo to není dobrá teorie a pak je v ní nějaká chyba a na tu chybu lze poukázat a vyvrátit. Neexistuje nic jako krásná teorie, která nefunguje v praxi. Komunismus je krásnou ukázkou toho, že to byla teorie, která byla vyvrácena ještě předtím, než ho začali implementovat a potom zcela predikovatelně selhal. Byli zástupci rakouské ekonomie nejen ten Karl Menger, ale i Ludwig von Mises a další, kteří přesně říkali, jak ten komunismus a ty pokusy o to dopadne. A říkali to už jako v roce 1900, říkali to už v roce 1870. V těchto týdetý době už byla přesná predikce toho, co se stane, jenomže mě nikdo neposlouchal, protože politická vůle byla jiná. A vlastně ta teorie je vyvrácená a byla vyvrácená ještě dřív, než ji aplikovali, takže pak podle toho dopadla. Což o anarchokapitalismu se podle mě říct nedá, protože jako, nebo nevím zatím o nikom, kdo by tu teorii nějakým způsobem vyvrátil, ať už ekonomický nebo jiný rovině. Tak já mohu krátkou reakci, pane.
ten anarchokapitalismus je založen na absolutní svobodě jedince, což zase je pro mě velmi podobně hezká myšlenka, ale my přece všichni víme, že svoboda jednoho končí tam, kde začíná svoboda toho druhého. To je jenom poznámka. A to je jenom taková, to je podle mě spíš taková jako řečnický obrat, protože anarchokapitalismus rozhodně, jako záleží, čemu říkáte absolutní svoboda. Anarchokapitalismus je založený na vlastnických právech, kteří jasně říkají, že moje svoboda končí tam, kde končí můj majetek, a vaše svoboda začíná tam, kde začíná váš majetek. Což znamená, že když řeknete jako obecnou frázi absolutní svoboda a pak řeknete, že svoboda jednoho končí tam, kde skončí svoboda druhého, tak to vypadá, že to jde v rozporu, ale anarchokapitalismus s tímhle tím v rozporu není. Anarchokapitalismus říká, že moje svoboda je tam, dokud to vlastním, čili svoje tělo, svůj majetek, a vaše svoboda je tam, kde to vlastníte vy, takže vlastně. Tak já to vrátím není. Zpátky k té výměně manželek. V tom pořadu je často vidět sociálně slabší lidi. Nejsme my, kteří jsme se tady sešli, jenom nějaká elita, která se na touhle otázkou sebepostarání dokáže zamyslet a že by se starali o sebe. Jak by se řešila otázka nějakých těch slabších lidí, kteří dál nejsou schopni už teď se o sebe postarat, natož v absolutní svobodě bez státu? Pane Urzo. Já si myslím, že ta otázka není položena úplně dobře, protože si nemyslím, že je to, že o sebe nejsou schopni postarat už teď a natož v absolutní svobodě bez státu. Spousta sociálních slabých lidí se o sebe není schopná postarat právě v důsledku působení státu a těch důsledků je tam celá řada. Zaprvé, když to řeknu zcela obecně a pak dám nějaký konkrétní příklad, v momentě, kdy stát přebírá odpovědnost za naše životy, tak potom ty lidi nejsou zvyklí se o sebe starat. A když stát neustále dělá všechno za ně, tak potom vzniká mnohem víc a víc lidí, kteří tu zodpovědnost prostě nepřebírají, protože za jejich život tu zodpovědnost přebírá stát. A jako krásný příklad tomu můžu dát třeba, já nevím, zákoník práce nebo minimální mzdu. Máme tady nějakou minimální mzdu, která v podstatě dělá všechny lidi, jejichž hodnota práce je pod tou minimální mzdou nezaměstnatelný. Nebo celý zákoník práce, který sice jakoby dává lepší podmínky zaměstnancům v uvozovkách, ale vytváří následující problém. Čím lepší podmínky, čím větší je problém zaměstnávat lidi, což je důsledkem zákoníku práce, tak tím méně je zaměstnavatelů a tím více je zaměstnanců. Čímž pádem ty tržní síly, ten zákoník práce vychyluje přesně naopak. A my se můžeme podívat na, když vidíme nějaký trh práce, kde není převis zaměstnanců nad zaměstnavatelema, já jsem třeba v takovém oboru pracoval, tak tam to funguje přesně naopak. Vy, když jste zaměstnanec, tak si v podstatě diktujete podmínky a zaměstnavatelé se o vás ucházejí. A třeba zákoník práce a působení státu vychyluje celý ten trh způsobem, že spousta lidí, kteří by i zaměstnávali lidi, to prostě neudělají a buď jsou jako živnostníci nebo dokonce jako zaměstnanci, protože se nechtějí brodit tou byrokracií. Je to i finančně náročný a ten stát jim hází klacky pod nohy. V momentě, kdyby tohleto ten stát nedělal, tak daleko víc lidí bude zaměstnávat lidi a tím pádem se zase vychýlí ten trh, že začne být větší poptávka po zaměstnancích a menší po zaměstnavatelích. Super, tak já navážu dál otázkou, poprosím režii, aby nám dala na obrazovky tweet pana Růžičky. Dle vašeho tweetu z 28.1. byste odebral volební právo lidem, co neplatí daně. Nemáte, pane Růžičko, také blízko k anarchokapitalismu? Alexi, já jenom ještě taková poznámka, já jsem bohužel nedostal tu předchozí otázku, tak já na ní jenom ve stručnosti odpovím. Můžete, ale a tomu tweetu. Když bych to vzal zase z pohledu nás všech, tak může se stát jakákoliv životní situace, kterou bohužel nemůžeme předvídat, může se stát nějaká dopravní nehoda, může se stát nějaký úraz, cokoliv. A v podstatě je tady ten stát, který nám garantuje to, že se o nás do nějaké určité míry postará. Protože třeba z mého pohledu, já pracuji, mám normální příjem, odvádím zdravotní, sociální pojištění, odvádím řádně daně. To je to, co já předpokládám, že je správné. A když by se nedej bože něco stalo, tak já doufám, že tady bude někdo, kdo se o mě postará. Kdyby ten stát neexistoval, tak tady nic takového není. Když vezmu třeba vstávající seniory, tak také oni pracovali, došli do důchodového věku a teď očekávají, protože už nemohou, prostě 80-letý senior, že by šel s radostí do práce, to si představit nedovedu, byť jsou tací, tak on prostě ví, že mu přijde měsíční důchod, za který v podstatě vyžije, a když bude mít nějaký zdravotní problém, tak zdravotní pojištění. Zase otevíráte další téma, pane Růžičko. Já bych na to jenom rád zareagoval, jestli můžu. Tak v rychlosti už tak. Dobře.
tohle je podle mě přesně ten jako klam, který si člověk představí, když se řekne zrušíme stát, a já jsem to říkal hned na začátku. Zrušit stát neznamená zrušit všechny jeho funkce. Sociální i zdravotní pojištění jsou instituce, které mají svůj smysl a nejsou nijak v rozporu s anarchokapitalismem. To jediné, o co jde anarchokapitalistům, je, aby tohle to bylo dobrovolné, což znamená, není to tak, že bez státu nemáme zdravotní pojištění. Dokonce to není ani tak, že bez státu nemáme sociální pojištění. On dřív, než byl sociální stát, tak vznikaly spolky, které v podstatě fungovaly jako sociální pojišťovny. Takže sociální i zdravotní pojištění je za mě naprosto v pořádku, je to za mě naprosto jako důležitá věc a já sám bych si minimálně zdravotní platil a v nějaký míře sociální taky, ale to, co chtějí anarchokapitalisti, aby to bylo dobrovolné, ne aby to neexistovalo. Tak jo, jdeme dál teda k tomu vašemu tweetu. Nejste teda také anarchokapitalista, nebo nemáte k tomu blízko? Ale si ten tweet, kdybychom ještě, aby to jak ty novináři utrhli kousek a nedají tam ten zbytek, tak tam byla třeba poznámka, že třeba studenti, ať už jsou střední, vyšší odborné, vysoké školy, tak se připravují na své budoucí povolání nebo nějakou živnost, nějaké podnikání. Tak to jenom bych doplnil, že ty mají samozřejmě též mít volební právo, protože se na to své povolání soustavně připravují. Toto bylo reakce na to, když jsem tam viděl nějaká ta videa lidí, kteří opravdu nepracují, jenom pobírají sociální dávky a v podstatě jsou jenom tou výdajovou položkou, tak si nemyslím, že mají mít úplně srovnatelné volební právo jako někdo, kdo prostě v té společnosti je aktivní a je tam nějak zapojen, nejen tím, že odvádí ty daně. Tak to je jenom k tomu tweetu, aby tam došlo k tomu objasnění. Takže v tomhle se shodnete s panem asi Urzou? Úplně asi ne. Ne? Já nevidím lidi, kteří berou dávky a nepracují, protože je to jejich právo, říká to stát. Já vidím problém na té příjmové stránce. Mně nepřijde nemorální to, že někdo, a já od státu žádný peníze neberu a nikdy jsem nebral, ale nevidím nikoho za to, že bere od státu peníze, když stát mu říká, tady máš peníze, vem si je. Já to dělat nechci, protože mi je to odporný, ale je v pohodě, když to někdo dělá. To, co vidím jako problém, je, že stát nás všechny nutí k tomu, abychom to těm lidem platili. Jako nevidím zase takový problém v tom, že si někdo ty peníze bere, ale vidím problém v tom, že my všichni je musíme platit pod hrozbou násilí. A jako to, že si někdo ty peníze bere, je asi jeho věc a ostatně stát těm lidem furt říká, máte na to právo, máte právo jako žít na životní minimum a podobně. Já si to nemyslím, já si nemyslím, že je to něčí právo, ale nevidím problém v tom, že ty lidi si to berou, když jim to někdo dává. Vidím problém v tom, že někdo to někomu násilím bere a že někdo někoho nutí k tomu, aby těm lidem platil. A v rámci té, já jsem pochopil z toho tweetu, že vám teda vadí, pane Růžičko, že nějaká ta sociálně slabší menšina vám zároveň volí a rozhoduje. Alexi, to by bylo zase vytrženo v kontextu, protože já sociálně slabší menšina to může být maminka, která je aktuálně matka, samoživitelka, má dítě a aktuálně prostě pobírá sociální dávky. Ale předtím normálně řádně pracovala, podváděla na ně. To samé potom, až to dítě vyroste, tak též bude třeba zase zapojena do pracovního procesu. Jo, to jenom bych rád jako ujasnil, prostě jsou lidé, všichni víme, že tací jsou, kteří celý život pobírají sociální dávky. Jenom s panem Kursou jsme se shodli na tom, že oba jsme nikdy nepobírali sociální dávky a asi ani pobírat to hned, tak doufám, že nebude. Tak jo, dále se budeme bavit o školství. Takže začneme aktuálním stavem školství. A zajímá mě, jak, pane Urzo, učíte ve svobodné škole Ježek bez klece a kde tam děláte učitele, jak probíhá výuka u vás a v čem jste jiný oproti nám? Myslím si, že ten základní rozdíl je, že na moje lekce nemusí chodit nikdo, kdo nechce. A ta děcka si sama vybírají, jestli tam chodit chtějí nebo nechtějí. A nemusí v té škole dělat nic, nikdo je k ničemu nenutí. Prostě je to celý na nich. Myslím si, že to je asi, jako, mohl bych o tom mluvit dlouho, ale pokud to klidně jako to přibližte uvedu, nám, protože myslím si, že našim posluchačům není úplně jasné, co okay. Si mají pod svobodnou školou představit, protože se možná se cítí už teď svobodní u nás. Když byste přišli do Ježka bez klece, tak za první věc je, že už když tam, to jestli tam přijdete nebo nepřijdete, je na vás. To je první věc. Nebudeme vám počítat absence a můžete se rozhodnout tam přijít i nepřijít. Oni, protože je to fakt dobrovolný, tak ty děcka tam chodit chtějí, takže my nemáme většinou ten problém, že by tam nepřišli a když pak skončí ta škola, tak je musíme z té školy vyhánět, protože tam chtějí zůstávat dál. Stejně tak je zajímavý, a to se na většině normálních škol nedozvíme, že když
přijdu do Ješka, tak mi po prázdninách děcka říkají, je to super, já nemám rád prázdniny, protože není škola, a taky nemám rád víkendy, protože nemůžu do školy. A ten důvod, proč se jim to tam líbí, já vidím, jak se některý z vás teď koukají jakože hodně nevěřičně, ale fakt to tam takhle funguje, protože nejste k ničemu nucený. Přijdete do školy, tam jsou učitelé, kteří vypisují nějaké lekce a vy na ně můžete a nemusíte chodit. Nikdo vás z toho nebude známkovat, respektive známky si pak dáte sami na konci, jaký si přejete. A nikdo vás nebude nutit tam chodit a nikdo po vás nebude nic chtít, nikdo vás nebude z ničeho zkoušet, nebudete psát žádný písemky. Prostě tam chodíte, pokud vás to baví. A na nás, učitelích, je dělat ty lekce dostatečně zábavný, aby vás to bavilo víc, než tam třeba pařit hry na počítači nebo něco takového, protože to si taky můžete dělat. Máme tam spoustu jako možností vyžití v té škole a vy si tam můžete dělat, co chcete, můžete tam sportovat, můžete tam gamit, můžete dělat, co je vám libo, anebo chodit na ty lekce. A ať děláte cokoliv, tak je to všechno na vás, nikdo vás nehodnotí a nikdo vám neříká, co máte dělat. Zároveň naši studenti jsou si s náma, učitelema, zcela rovni. Nemáme všechny pravidla, které nastavujeme v té škole, děláme společně a pětiletí děti mají úplně stejný hlas při tvorbě pravidel, jako třeba já. Stejně tak vtipný je, že třeba teď nedávno jsem zjistil, že tam byl někdo, kdo do té školy už chodí několik let a teď vlastně zjistil, kdo je ředitelka školy, protože to nevěděl, protože to nebylo potřeba vědět, protože nějakým způsobem se všichni k sobě chovají stejně, takže jedno, jestli jste učitel nebo žák. Stejně tak děcka u nás nejsou věkově segregovaný, což znamená, nemají třídy. Většina z nich neví, do které třídy vůbec patří, i když oficiálně v nějaký třídě být musí, ale většinou to nevědějí, my to taky nevíme. Máme tam nějaký děcka na gymplu, nějaký děcka na základce, to se pozná tak možná podle věku, ale spousta jako těch lidí ani neví, kdo z nich je na základce a na gymplu, protože to jedno. Protože chodí na společné lekce a protože si prostě můžou dělat, co chtějí a nikdo jim neříká, jako teď je 9.45, tak musíte být tady nebo nesmíte být tady. Prostě tam fungují a žijou tak, jak potřebují. To je asi takový nějaký popis. A myslím si, že jako kdo to nezná, tak si to těžko umí představit a že to vyvolá spíš spoustu otázek, takže kdybyste se spíš ptali, tak bych... Jo. Tak ještě se ptám pana Růžičky, jak se učí u nás, jak máte pohled na naši výuku? Já myslím, že zase my jsme v tomhle tom také, jak řekl, pokroková škola, protože myslím, že tenhle ten sál a vlastně další části naší školy jsou ukázkou toho, že to jde dělat jinak, jak máme i na sloganu. Pan Zajek zmiňoval třeba to, že tam ty děti jsou i po té škole, to u nás je naprosto běžné. Tak můžeme to jednoznačně potvrdit, že já většinou odcházím poměrně pozdě ze školy a když se jdu podívat tady do dílen, když se podívat do některých částí školy, do studentského klubu, tak všude jsou studenti a všude si vytváří nějaké své projekty, což je super, protože je vidět, že ta škola je baví a že tady mají prostě možnosti, jak trávit třeba i ten volný čas. Což je super, což třeba jak jsem na střední škole, tak za zvolnění poslední hodiny jsem odcházel. To si myslím, že to je super, to určitě je dobré. To samé si myslím, že u nás studenti, nebo tak, jak to určitě vnímám já za sebe, a myslím, že i pan ředitel by byl toho svědkem, že studenty vnímáme jako rovnocenné partnery a kolegy, nikoliv jenom jako nějaké položky a studenty, takže každý student kdykoliv může přijít a v podstatě se snažíme spoustu těch věcí vyřešit. Oproti tomu máme samozřejmě klasickou stupnici známkování, ale zase máme třeba studentské maturitní projekty, které se hodnotí bodově, takže tam není úplně jednoznačně jako dáno, prostě jednička, dvojka, pět, pak z toho musí být, což je i zákonná povinnost, nějaká tedy definitivní známka. Ale myslím si, že v některých věcech máme podobnost toho, že v podstatě je tady mnoho těch aktivit, které si myslím na jiných školách nejdou. Ale zase na druhou stranu, a to bych s panem Kuzou si tedy dovolil nesouhlasit, když jsou to děti na základní škole, myslím si, že tak, jak je komplikovaná základní škola, kde je prostě předpoklad toho, co ty děti mají umět. No, když to vezmeme od Marie Terezie, když se založila povinnou školní docházku, kterou budu rozvádět, tak počítalo se s tím, že ty děti budou umět počítat, číst, psát, budou umět třeba i efektivně hospodařit a tak dále. A to jsou věci, které jsou důležité. Když bych to vzal ze svého pohledu, mě třeba nikdy nebavila extra matematika. Matematika by zrovna příliš nešla. A já kdybych věděl, že tam na tu matematiku chodit nemusím, tak tam nebudu chodit. Tak budu chodit na předměty, které by mě více bavily.
No, tak to je jenom jako další věc, kterou my už samozřejmě musíme být, protože vždycky je něco, co někoho nebude bavit, něco, co někomu nejde, ale o to více je možná v některých těch předmětech být více akční a nejenom dělat, protože obecně život je o tom, že nemůžeme dělat jenom věci hezké, co nás baví, ale ty věci, které nejsou vždycky populární. Já bych rád reagoval. Určitě reagujte. První věc, co se týče té rovnosti, mě překvapuje, když vlastně slyším na standardních školách o rovnosti, protože ji tam úplně nevidím. A nevím, jak to máte tady, ale znamená to, že vám může student říct to stejné, co vy jemu, že vy můžete studentům dávat pokyny úplně stejně jako oni vám? Je tohle tady tak? Jakože vy jako můžete, tak jak vy mluvíte se studentem, může každý student mluvit s váma bez toho, aby byl. A je to jako v pohodě? Já musím, asi byste musel vést nějaký konkrétní příklad. Já nevím, ten konkrétní příklad, jestli jako studentům třeba říkáte, co mají dělat, kam mají jít, kde mají být, a jestli oni to můžou říkat úplně stejně tak vám, jakože jestli vy můžete studenta někam zavolat a jestli on vás úplně stejně, a jestli vy můžete studentovi říct, jako teď je tady hodina, třeba jak říkám, ten jeden student se sem chtěl podívat a nemůže, tak asi mu nějaký učitel řekl, že nemůže, a tam už vidím tu nerovnost. Jako já to vidím, protože ve škole, kde učím, já něco takového není a je vlastně nemyslitelný, abych říkal studentovi, co má dělat, kam má jít, nebo něco takového. A můžu mu to říkat úplně stejně tak jako on mě, stejně tak jako veškeré projevy, které jsou od studentů k učitelům, můžou být od učitelů ke studentům. A je tam fakt ta rovnost. A já jsem, jako, nevím, jestli to takhle máte tady, nebo ne. Já myslím, že pane Kuzo, tihle ti studenti, kteří jsou tady, tak jsou právě ukázkou toho, že se mohli přijít. No, byť třeba, když tady vidím, jsou tady studenti druhého ročníku, kteří mají kombinované studium a přijeli se v podstatě z domova. No, že máme pilotní škola, máme kombinované studium. Možná, nevím, toho jednoho dotyčného studenta, možná píše třeba písemnou práci a podobně, do toho tam nechci zasahovat, ale asi za sebe vidím tady třeba předsedu studentské rady. Když předseda studentské rady má na mě nějaké přání, tak když přijde, tak myslím si, že se mu většinou snaží vyhovět. Já jsem to myslel jinak s tou rovnostou. Dobrovolně, že kýve, že tomu tak je. Třeba když píšete písemku, tak asi říkáte studentům, aby neměli telefony, že jo? Třeba no, jako, že píšou, tak asi nemůžou mít během písemky v ruce telefon. Nebo teď zrovna tady budeme pořádat konferenci, myslím si, že se jmenuje Učitel na živo, je to nějaká platforma učitelů, protože naše škola bude představovat pravděpodobně, jak se dá pracovat s tou umělou inteligencí. A konkrétně třeba náš pan ředitel vždycky říká, že používejte techniku, využívejte to a mějte to v podstatě k dispozici. Já třeba, když píšeme esej třeba v rámci dějepisu, tak studentů říká, klidně si ten kupujte zapnutý, inspirujte se, jo, pracujte s tím, ale neopisujte to jako referát. To je vždycky ten největší problém, že dovést ty studenty k té tvůrčí činnosti. Já vždycky říkám, já nechci, jako, aby mi napsali charakteristiku té doby a popsali mi to. Já chci, aby oni se nad tím zamysleli a klidně i na základě těch informací, co si dohledají, tak to nějak zpracují. Tak o tomhle to mluvím. Vy můžete říct, nepopisujte to jako referát, chci po vás tohle a tohle. A kdyby k vám přišel student a řekl by, já chci, abyste dělal tohle takhle a chci, abyste učil takhle a chci, abyste prostě používal svůj notebook tak, jak já řeknu, tak tohle by byla rovnost, kdyby vy jste jim mohl říkat to stejné, co oni vám, a mělo by to stejný efekt. A podle mě, pokud to není, tak to není rovnost. A potom jsem dál chtěl reagovat na to, co jste říkal o té základní škole. Naši děti v Ježku samozřejmě umí číst a psát a počítat, a i když je to nikdo nenutí, a i když tam na to dokonce ani nejsou, jako dokonce na čtení a psaní tam nejsou ani lekce, oni se to naučí sami od sebe. A je to něco, co my jsme si vlastně zvykli, že na té škole musí být a že to, a jak jste říkal, někoho to nebaví. Jo? My jsme zvyklí, že ve škole musíme dělat češtinu a matematiku a když nás to nebaví, tak to stejně musíme dělat. Upřímně řečeno, kdyby mě někdo teď nalajnoval takhle rozvrh a řekl prostě jako v pondělí v 8 musíš biologii, v 10 chemii a ve 12 matiku, tak mě to nebude bavit. A to ani ty věci, které by mě bavily, kdyby takhle na mě někdo stál a říkal mi, co musím kdy dělat. No, když tohle to neděláte a když ty studenty k ničemu nenutíte, tak tam není jako nebaví mě, protože tam není to donucení. A my v normálních školách jako víme, že jako třeba matika a čeština a angličtina jsou ty povinnosti, do kterých se musíme jako třeba nutit, nebo někoho to někdy baví, někoho ne, ale prostě jsou to ty povinnosti. A oproti tomu třeba jako hrát počítačové hry,
nebo si hrát fotbal, nebo tady zůstat ve škole po volném čase je jako ta zábava. My věšku nerozlišujeme mezi povinností a zábavou. Pro ně je to všechno zábava. A když to dítě nenutíte učit se tu matematiku nebo češtinu, tak ono nezjistí nikdy, že to je ta povinnost a nezjistí, že to vlastně není taky zábava. Takže pro to dítě je to úplně stejná zábava. A nemáme tam žádný jako dítě, který by odešlo z ježka a neuměl by třeba číst a psát. A takových do škol je po světě spousta a ukazuje se, že ty školy prostě mají jako desítky tisíc absolventů, kteří prostě nevycházejí z těch škol negramotný, protože se to děcka prostě naučí sami dobrovolně. A je to fakt jako na tom vidět, já to na tom vidím taky, že prostě to malé dítě za mnou přijde a řekne, potřebuji něco napsat, potřebuji něco přečíst. A já ani nejsem nějaký češtinář, tak pomůžu mu s tím. A tímhle tím způsobem se prostě naučí číst a psát. Mně přijde, že kdybychom teďkon ve školách, nebo kdybychom měli teďkon děti už od malička ve školách a udělali bychom tam kurz, kde budeme učit chodit nebo mluvit, tak si za pár generací všichni budou myslet, že bez té školy bychom se nenaučili chodit a mluvit. Ale my se učíme chodit a mluvit, protože to potřebujeme. A úplně stejně, jako se učíme chodit a mluvit, tak se učíme číst, učíme se psát, učíme se počítat. A tyhle ty věci se učíme tím, že je prostě potřebujeme v životě. A nejsou tam prostě děcka, který se to nenaučí. Oni se to naučí. V nějakém trošku jiném pořadí. Jo? Třeba máme spoustu děcek, který dřív umějí psát na počítači než tu školu. A to není v ničem blbý, prostě oni víc potřebují psát na počítači, než potřebují psát tu školu, takže je tam spousta, který prostě napřed umí psát na klávesnici a až potom umí psát rukou. Ale je to na každém, v jakém pořadí se to učí, ale není tam vlastně nikdo, kdo by jako vyšel negramotnej, protože to všichni nějakým způsobem potřebují. V našem světě jako v podstatě nejde fungovat jako negramotnej. A poslední věc, ke který bych se chtěl vyjádřit, vy jste říkal, že ten život není jenom zábava. Já si myslím, že je. A myslím si, že by měl být. A myslím si, že to nejhorší, co bych chtěl předávat dětem, ať už svým nebo těm, co učím, je poselství, život není jenom zábava. Když vás, třeba kdybych vás učil, a kdybych vám předal, že život není jenom zábava, musíte dělat i věci, které nechcete dělat. Tak když potom před vás někdo postaví věc, kterou nechcete dělat, tak jste na to naučený. Jdete ji dělat, protože život přece není jenom zábava. Když budu učit děti, že život je jenom zábava a že si můžou dělat, co chtějí, tak to, co potom budou v životě dělat, když před ně postaví někdo něco, co dělat nechtějí, že budou vymýšlet, jakým způsobem to nebudou muset dělat. A já třeba žiju svůj život tak, že v podstatě téměř nedělám věci, které dělat nechci. Můj život je zábava. Já jsem si to v rámci tohohle, protože tenhle ten argument je celkem často daný, já jsem si počítal, kolik procent svýho času dělám věci, které dělat nechci. Je to asi 1 až 2% svýho času. To jsem si jako spočítal, když jsem se podíval na to. Zbytek času se bavím. A chci to procento pořád zvyšovat. A věřím, že to je recept na to, jak být šťastný. Spousta lidí žijou životy, ve kterých dělají věci, které je nebaví, které nemají rádi a které jako musí dělat. Protože jim někdo už od malička říkal, život není jenom zábava, musíte se naučit, musíte se zakousnout a dělat věci, které dělat nechcete. A jo, to se dá naučit. A pak to budete dělat celý život. A pak budete celý život žít v tom, že život není jenom zábava a že musíte dělat to, co dělat nechcete. A budete potom v práci, která vás nebude bavit, budete ve vztazích, které vás nebudou naplňovat a budete žít takovýhle život proto, že vás to někdo naučí. A já fakt nechci učit děti dělat tohle. To, co chci učit děti, je bavte se. Život může být zábava a zařiďte si ho tak, aby vás to bavilo. A co přesně učíte věšku? Věšku IT tam neučím, protože já jsem sice programátor, ale mám tam věci, které mě baví víc. Jednak tam učím o svobodě, což je, kdyby se to dalo přeložit tady na klasické předměty, tak by to byly možná základy společenských věd. Částečně tam se bavíme i o anarchokapitalismu, ale nejenom. Potom tam učím, máme tam lekci o emocích, což je mimochodem věc, která je pro mě hodně opomíjená na standardních školách, že se učíme neustále o vnějším světě, ale myslím, že je hodně opomíjený svět vnitřní. Takže to, jak se cítíme, co to znamená, jak s tím pracovat a podobně, to je vlastně další věc, kterou tam učím. A potom tam mám ještě jednu, že hraju s dětma Dračí doupě, což je taková hra, takže to máme vlastně
lekci, která je hra. Ale máme tam jako spoustu učitelů, to portfolio předmětů je široký, takže tam máme prostě matikáře, češtináře, chemikáře, fyzikáře, prostě se tam učí všechno možné. Pane Růžičko, vzal byste Urzu jako učitele k nám, kdybyste ho měl takhle jako portfolium jeho výuky a jeho styl? No, v rámci, kdy máme základy společenských věd, pane Urzo, tak to byste si nemysleli, že to opravdu jako předmět nemáme. V rámci občanské výchovy myslím si, že by bylo dobré si vás pozvat, abyste třeba představili tu ideologii, to určitě. Ale jak jste teď to třeba zmiňoval, když si vezmu, že ta občanská nauka, co vlastně všechno třeba obsahuje, to ty základy společenských věd, tak je to prostě jako rozsáhlý celek. No a prostě tam by se měli naučit nejenom právě třeba ten anarchokapitalismus, ale by se tam učit v podstatě všechny ty ideologie, měli by se tam naučit ty atributy státu a podobně. Tak to je ještě doplnění k tomu. A ještě na té předchozí otázce, jak jste říkal o tom, že život by měl být zábava, to určitě a jako ideální případě to tak je. Já třeba mohu říct, že u nás na škole je to baví, no, jestli divím, jak to někdy uteče, ale když mám vyplňovat výkazy pro ministerstvo školství a magistrát, tak to mě nebaví. To se přiznám na rovinu, to je něco strašného. Ale když se vezmeme z pohledu vás všech, tak prostě jsou věci, které v životě prostě jsou povinností a musíme je v podstatě splnit. Když jste třeba říkal ty vztahy, když budete mít, máte děti, tak prostě je povinnost se o ty děti postarat. Jo, můžeme říct, no jdeme za zábavu. Jo, prostě o ty děti se musíme postarat. A spousta jiných věcí, jo, i také v rámci toho pracovního úvazku, v rámci té školy, tak je vaší povinností tam de facto být. Jo, to je právě to, co vždycky pak někdy trošičku vnímám u toho, té přehnané varianty té svobody, že prostě ano, my máme svá práva, to naprosto bezesporu všude máme svá práva, ale též práva přináší povinnosti, které je třeba v tom vyvážit. A ještě jenom distanční výuce si vzpomenu, když probíhala distanční výuka a na mnohých základních školách si myslím, že já mám osobní zkušenosti s různými základními školami, které opravdu selhaly. A prostě distanční výuka probíhala často tak, že vyučující v lepším případě zadal děti, přečtěte si o stránky 50, o stránky 70. A byla to dobrovolná výuka. A co myslíte, že ty děti asi tak na té základní škole dělali? Protože ta učitelka se nepřipojila, nezapal si tu zkoušku, neskontroloval si vůbec to někdo procházel, pročítal. A prostě ty děti po nějaké době, někteří vydrželi, někteří byli odolní, ale někteří na to rezignovali. Jo, protože prostě věděli, že to je dobrovolné, že není žádná kontrola, paní učitelku uvidí, jestli vůbec ještě uvidí, že? A tím pádem se na to vykašlali. Jo, tak to jenom jsem ještě chtěl dát jenom vzhledu té distanční, že to by úplně vyskočilo, že prostě distanční výuka vlastně v některých případech se pak stala naprosto dobrovolnou. A zase, distanční výuky byly školy, které ustály, měly to udělat, zařídit to dobře, a některé, které totálně propadly. A vidíme to doteď, že některé děti ze základních škol mají fakt jako extrémní mezeru v tom, že prostě oni dva roky v podstatě se vůbec nic neučili a radši si zavřeli ten Counter-Strike. Já bych reagoval na dvě věci. První, říkal jste, že do té školy chodit musím, nemusím. Stejně jako tam nemusíte chodit ty děti, já tam taky nemusím chodit. Já tam chodit chci, protože mě to baví, prostě pro mě je to zábava. Já se tam fakt těším. Dneska je to ještě navíc v Brně, takže já pendluji mezi Prahou a Brnou, dneska večer tam pojedu a fakt už se na to těším, až tam zítra budu s dětskama. A kdybych nechtěl, nemusím mít žádný potvrzení od doktora, nic, prostě dneska napíšu na sítě, zítra nepřijedu. A je to v pohodě, takže nemusím tam, chci tam. A podobný přístup k tomu mají ty děti. Oni to chtějí, vy jste říkal, na té distanční výuce se neučili, ale to je přesně ten problém. Když ty děti k ním přistoupíte od toho, že prostě od malička naučíte, že ten Counter-Strike je zábava a ta matika a čeština je povinnost, tak oni si to také prostě zapíšou do té hlavy a potom tu povinnost nebudou chtít dělat, když je k tomu někdo nenutí, protože jsme je k tomu nutili. A když je k tomu nutíme, tak oni se jim to zhnusí a potom to prostě nechtějí dělat. Tohleto se u našich dětí, který nikdo nenutil, prostě neděje. Neděje se to, že oni by se na to vykašlali, že by neuměli psát, že by neuměli číst. Prostě to, co potřebujou, se učej, protože se to chtějí učit. A mají to dobrovolný. Nikdo je k tomu nikdy nenutil. A těchto škol je jako po světě jako spousta. A prostě nelezou z toho negramotní lidi. Dokonce, když se podíváme na srovnávací studie, které dělal Peter Gray ze Sudbury Valley, což je podobná škola, která byla založena už 1968. Mimochodem ta nejstarší byla založena 1921, takže už je to přes 100 let, není to nějaký nový pokus. Ty absolventi té školy mají vyšší než průměrné platy, mají nižší rozvodovost, mají hlavně výrazně nižší sebevražednost a ještě navíc dokonce i
mají vyšší šanci na přijetí na vysokou školu, čili i na návrat zpátky do toho systému. A když se prostě podíváte na všechny tyhle ty jako statistiky, tak ty děcka, který prostě nikdo k ničemu nenutí a chodí do těch svobodných škol, tak rozhodně se neděje to, čeho se lidi bojejí, že by prostě jako se na všechno vykašlali, byli by negramotní a v životě by neuspěli. Jenom si to neumíme představit, když jsme zvyklí na klasickou školu. Já jsem učil na normálním gymplu dřív a nebylo mi to tam právě úplně příjemný kvůli té nerovnosti s těma dětma. A kdykoliv jsem se snažil působit s těma dětma jako rovnej s rovným, tak na mě nějakým způsobem mělo problémy vedení, takže jsem s tím trošku zápolil. Pak jsem přišel do té svobodné školy, kde mi to sedí, a i když teď přijdu někam na návštěvu do nějaké školy, kam třeba občas chodím přednášet, mě občas právě zvou na to Základy společenských věd nebo Občanskou nauku. Když tam potom vidím třeba to, že přijdu do té třídy a teď ty děti se zvednou, mě z toho není dobře, protože je to přesně ten nerovný jako postoj, že prostě přijdu někam do třídy, oni se musí postavit, pak si sednout. Je to podle mě jako zbytečný a nedůstojný. A mě vlastně jako už to moc nevyhovuje, když vidím, že ta dobrovolnost funguje a že my si myslíme, že nebude fungovat jenom proto, že máme zkušenosti z toho, že ty děti jsou k něčemu donucení, tak to pak dělat nechtějí. Ale prostě jako praxe ukazuje, že když je nenutíte, tak si to najdou sami. Tak já bych navázal dalším tématem, tím je strategie 23+, kterou spolutvoří náš pan ředitel Radko Sáblík a já z ní budu citovat. Cílem je vybavit občany kompetencemi potřebnými pro zodpovědný život v demokratické společnosti, to je dovednostmi i znalostmi k zastávání a prosazování demokratických hodnotů a postojů. A druhá citace z strategie 23+ je, cílem občanského vzdělávání je vybavit občana kompetencemi potřebnými pro zodpovědný život demokratické společnosti. Názor pana Urzy je na to asi víceméně jasný a začnu tím pana Růžičky. Zeptám se vás, není tohle to propaganda státu jako v minulém komunistickém režimu, když se děje pisář? Já jsem si tady schválně vzal rámcový vzdělávací program, jenom pro zajímavost, abych tady jenom doplnil právě tu strategii. A tady je, konkrétně jsem si vzal gesci občanské nauky do Základů společenských věd. A tady je osvojování demokratických principů v mezilidské komunikaci k rozvíjení schopnosti diskutovat o veřejných záležitostech, rozpoznávat manipulativní strategie, zaujímat vlastní stanoviska a kritické postoje ke společenským a společenskovým záležitostem. Věcně, nepředpojatně jak argumentovat, využívat historické argumentace na podporu pozitivních občanských postojů. Upřímně tohleto si myslím, že do určité míry navazuje v rámci tady těch rámcových vzdělávacích programů a za mě toto není propaganda. A zase zmiňuju, je to to, že my se o tom můžeme svobodně bavit. Nikdo nám za to hlavu neutrhne, když bude někdo říkat, v mých hodinách to platí vždycky, že každý názor je správný. A to si myslím, že to je právě ta obrovská výhoda té demokracie, že se o tom můžeme svobodně bavit. A můžeme to rozvádět. Samozřejmě právě i jako zamyslet se na tím kriticky. Není všechno dokonalé a konkrétně tam jsme našli některé věci ve školství, které já bych rád sám změnil. Pan ředitel Sáblík, myslím, že to je ukázkový příkladem. No, takže vždycky některé věci se změnit dají. Ale ta podstata je v pořádku. Jaký je váš na to názor, pane Urzo? Reakce na ty texty? Mně asi v tom textu úplně nevadí to, že je tam napsán, nebo jako nemyslím si, že by vůbec ten dokument měl existovat, ale když pomineme tohle, že tady máme teda centrální školství, tak si nemyslím, že je tak blbý učit jako děti žít v tom, co tady máme. V tom tu propagandu nevidím. Ale v té druhé části ano. Jako to, že musíme vnášet ty demokratické hodnoty do chodu školy a podobně. Teď jako zkusme se odprostit od toho, jestli s tou demokracií souhlasíme nebo nesouhlasíme. Jo? Ale je to, jako propaganda to je, protože jako ty demokratické hodnoty máme těm studentům vštěpovat. A prostě každý režim, nacismus vštěpoval, že máme nějakou čistší rasu, komunismus vštěpoval zase jako třídní boj, demokracie vštěpuje demokratické hodnoty. Neříkám, že to je stejný, jo? Nacismus a komunismus vnímám jako výrazně horší režim než demokracie, ale přesně když zapojím to kritické myšlení, tak jako si říkám, ta propaganda v to je. Jo, jako je to propaganda jiného režimu, který je třeba za mě lepší než ty dva předchozí zmíněný, ale propaganda v tom je, protože prostě v momentě, kdy mám centrální školství, který má nějaký dokument, který říká, že musím studentům vštěpovat
ten současný režim, tak je to propaganda toho režimu. A jestli je to dobře nebo špatně, o tom se můžeme jako dá bavit, s tím můžeme souhlasit nebo nesouhlasit, ale přijde mi, že popřít, že to je propaganda, když to těm studentům máme vštěpovat a máme jim vštěpovat demokratické hodnoty, no tak když řeknu, vštěpujme studentům nacistické hodnoty, tak všichni řekneme, jo, je to propaganda. Řekneme, vštěpujme studentům komunistické hodnoty, jo, je to propaganda. Vštěpujme studentům demokracii, není to propaganda. To je divný, prostě je to propaganda, akorát, že něčeho jiného a něčeho, co já samozřejmě nechci říct, že by to bylo tak hrozný, jako ty ostatní režimy, ale prostě tu propagandu v tom vidím a přijde mi, že je dost nesporná a že se potom i děje v těch vyučovacích hodinách. Já jsem to třeba určitě zažil a jako nevím, jak to máte tady, to nechci hodnotit, ale prostě vím o tom, že se určitě jako někde děje. A ještě možná jen poznámku, jak mě propagandě, opravdu bych v žádném představě si zmínil před rokem 89, bych opravdu vůbec nesrovnával propagandu před rokem 89 a současnost. Protože když si vezmu opravdu tu hodinu občanské nauky, tak proběhnou tam třeba atributy státu. Na té hodině jsem se byl podívat, kde proběhly, jaké jsou atributy státu. Ale upřímně, ty atributy jsou úplně stejné, jak je to komunistická země, i kdyby to byla fašistická země, že to jsou stejné atributy. A nezaznamenali jsem tam tu propagandu a ve srovnání právě s tím rokem 89, kdy prostě ty totalitní režimy tu propagandu dávají úplně všude, ve všech těch aspektech, tak to bych prostě za sebe vůbec nesrovnával. Tak to bych řekl na středu. Ty naše taky, já nesrovnávám ten režim, já nesrovnávám komunistický režim s naším režimem. Já říkám, že i v tom našem režimu je propaganda a ta propaganda je úplně všude. Ta propaganda je běžte volit, ta propaganda je v médiích, ta propaganda je, jako na to narazíte úplně všude, protože všude máte tu demokracii, která se jako line už od té školy. Všude to, co je demokratický, je správný a dobrý a musíme tu demokracii vyvážet a chránit a ta demokracie je prostě to dobrý. Ta propaganda tady je, akorát, že ji nevnímáme, protože s tím souhlasíme. A znova, já nesrovnávám komunistický režim s demokratickým režimem, respektive kdybych je srovnal, tak ten demokratický režim mi připadá lepší. Ale to, co říkám, je, že ta propaganda toho režimu tady je. Nás prostě učili ve škole o výhodách demokracie a nevýhodách ostatních režimů. Tohle to tam bylo. A to je propaganda. Bez ohledu na to, jestli s tím budeme souhlasit nebo nebudeme. Prostě když někoho učím o výhodách něčeho a nevýhodách toho ostatního, tak to prostě je propaganda toho něčeho. A neříkám, jako teď se nevyjadřuju k tomu, jestli je to dobře nebo špatně, ale prostě jenom tvrdím, že se to děje. A to, že se to třeba v minulém režimu dělo víc, neznamená, že teď se to jako neodehrává. Tak já bych teď dal pauzu na přestávku a poté budeme pokračovat otázkami z publika. Tak jo. Dobrý den, vítám vás, prosím, děkuji. Dobrý den, vítám vás u druhé části naší debaty o anarchokapitalismu a školství s Martinem Urzou a Petrem Růžičkou. Navážeme aktuálně otázkami z diskuze, takže z přítomných žáků, kdo má dotaz, tak koluje tady mikrofon, takže můžeme pokládat dotazy. Dobrý den, já mám dvě otázky. První tak je ohledně peněz. Zajímá mě, jak budou fungovat v anarchokapitalismu peníze a vlastně kdo to bude zařizovat a podobně. A druhou otázku, tak to je třeba vězení, věznice a podobně. Chápu myšlenku teda nějaký soukromý policie, ale kdo teda bude nastavovat ty pravidla, dejme tomu, vznikne teda nějaká nelegální činnost, kdo si bude určovat tu nelegální činnost, že jako, co je nelegální, co ne, a jak to teda budeme řešit v té otázce. Snad to nezapomenu, na to jsem expert, tak ta první otázka byla ohledně peněz. Dneska jsme bohužel zvyklí na peníze, které jsou v podstatě řízené centrálníma bankama a státama, jenomže tohle tady vlastně nebylo zdaleka vždycky. Prostě v minulosti samozřejmě ty peníze fungovaly decentralizovaně a je to podle mě jako znak zdravých peněz, že fungují decentralizovaně. V momentě, kdy ty peníze začnou fungovat centralizovaně, ono to vlastně vzniklo i jako s podvodama, že původně lidi platili třeba drahýma kovama, což nebylo úplně praktický, takže se to potom udělalo praktičtěji, takže ty drahý kovy schovali do bank a ty banky jim dali bankovky, proto se jmenují bankovky.
A původně byly ty bankovky krytý, což znamená, že když jste přinesli bankovku do toho, tak jste dostali zpátky ten drahý kov. Ale ono to samozřejmě začalo svádět ty bankéře k tomu, aby vydali víc těch bankovek, než kolik tam měli drahých kovů. Což byl vlastně podvod na ty jejich zákazníky, a když to dělali moc, tak se potom stalo to, že vlastně bylo spousta nekrytých peněz v oběhu a ty lidi se to nějak proslechlo, pak došlo k nějakému ranu na tu banku a lidi si chtěli to vybírat a oni neměli. Což bylo vlastně jako podvodné jednání. A tohleto podvodné jednání si vlastně pak osvojili státy. To je vlastně další vlastnost, kterou má stát, že vlastně když něco legalizuje, tak i když je to něco, co je jinak neetický, tak pak to začne prostě fungovat, protože platí to právo silnějšího a ten stát je ten silnější. Takže vlastně státy potom si legalizovali dělat tohle, že vydávali nekrytý peníze. Až teď už v podstatě ty peníze jsou jako nekrytý, de facto, prostě ničím. A důsledkem toho je třeba obrovská inflace a tak dále. A ty peníze teda můžou buď fungovat na principu zlatého standardu, nebo on se tomu říká zlatý standard, míní se tím jakýkoliv kovy. V dnešní digitální době by proto byly ještě mnohem lepší předpoklady, protože samozřejmě je naprd jako chodit s jako kouskama zlata si koupit rohlík, že jo? To je nepraktický. Ale právě jako v době digitálních technologií můžete mít ten účet u té banky klidně vedený ve zlatě nebo ve stříbře a platit potom klidně jako kartou nebo něčím a převáděly by se ne jako koruny, ale třeba prostě nějaká jednotka hmotnosti nějakých drahých kovů. Ne, že by to teď takhle šlo, ale dalo by se to naimplementovat. Další možností jsou samozřejmě kryptoměny, které ještě navíc zaručují tu vzácnost jiným způsobem. A vlastně jako peníze můžete použít jakýkoliv artikl, který má tu vzácnost. A ty kryptoměny jsou vlastně dalším řešením. Každopádně v anarchokapitalismu by, ať už by to řešení bylo takový nebo makový, tak by pravděpodobně nebylo centralizovaný, což je za mě jako zejména v případě těch peněz velice dobře. Ještě teda doplňující, kdo bude zajišťovat u těch soukromých bank, že to teda opravdu krytý bude, že to nezneužijí. Na tohle to je taková ekonomika, nebo prostě na to má trh nástroj, který se jmenuje nepřátelský clearing. A viděli jsme to, když spolu soupeřili Bank of Scotland a Royal Bank of Scotland v době, kdy tam neměli žádnou regulaci a dělali přesně tohle. Tak vždycky, když jedna z těch bank měla pocit, že ta druhá uvolňuje moc bankovek víc, než kolik má zlata, tak začala skupovat bankovky té druhé banky a pak tam přišli a řekli, tohle to chceme vyměnit za to zlato. Tím nezaručili, že by byly ty peníze 100% krytý, ale zaručili tím nějakou jako výrazně vyšší, než je třeba dneska jako míru toho krytí. Takže to je k těm penězům. A pak se ptal na to právo. Jo, ještě jsem vlastně chtěl, úplně to byl taky disclaimer, který jsem chtěl hodit dopředu, tak to jsem neudělal, tak to udělám teď. Když se mě ptáte, jak něco bude, tak já vám z principu nemůžu říct, jak to bude. Já vám můžu říct z principu, jak by to mohlo být. A ta poenta je, že kdybych vám mohl říct, jak to bude, tak to by byl skvělý argument pro to centrální plánování. Že? Ale to centrální plánování nefunguje, protože nikdo nedokáže dobře říct, jak to bude. A ty informace jsou decentralizované ve společnosti. Takže to, co já vám tady říkám, jsou moje odhady, jak by ta společnost se s tím problémem mohla vypořádat. A jsou to nějaká řešení, které třeba já znám a mě napadají. V reálu je velice pravděpodobný, že ty řešení budou ještě mnohem lepší, protože ty jako miliony podnikatelů na celém světě napadnou pravděpodobně výrazně lepší řešení než mě tady. Dál jste se ptal na to vymáhání práva a vlastně na vůbec tvorbu práva jako takového. To je asi nejkomplikovanější dotaz ohledně ANCAPu a není tady dost prostoru na to, abych to, na to asi odpověděl úplně detailně, a tak odpovím stručně, plus vás odkážu. Mám na svém kanálu, jmenuje se to Kanál svobodného přístavu, mám tam přednášky o policentrickém právu, o policii nebo o soudech bez centrálního řízení a bez státu, takže tam se tomu zabývám prostě každým tím tématem jako 2 hodiny. Takže na to se můžete podívat. Když bych to měl nějak říct ve zkratce, dneska žijeme v systémem s centrickým právem, ale centrický právo není jediná možnost. Centrický je to, kde vlastně ten stát nějakým způsobem vydává ty zákony a má ten monopol na tu fyzickou sílu, na tu moc, takže ty zákony pak vymáhá.
ale zákony můžou vznikat i ze spoda. Vzniklo tak třeba kupecký právo v Anglii, nebo dodnes se používá námořní právo, nebo takovým způsobem vznikalo třeba právo ve středověkém Islandu a podobně. A to vlastně vzniká tak, že máte to právo policentrický, že není centralizovaný, a že vzniká ze spoda od těch lidí, což znamená, že máte nějaký arbitry, na který se ty lidi obracejí, když mají nějaký spor, a tyhle ti arbitři ty soudy rozsuzují. A čím máte lepšího arbitra, tak tím častěji se na něj lidi obracejí, a čím máte horšího arbitra, tím méně se na něj lidi obracejí. Což znamená, že tam vzniká vlastně jakýsi volný trh práva, kdy ta rozhodnutí, která těm lidem vyhovují, mají mnohem větší šanci se do toho systému propagovat, než ta rozhodnutí, která lidem nevyhovují, čímž pádem potom, kdo bude buď vykládat to právo špatně, nebo se bude výrazně lišit od ostatních, protože lidi potřebují nějakou právní jistotu, tak nebude mít práci, a naopak ti, kteří to budou dělat tak, jak ty lidi přejí, tu práci mít budou. A vlastně v policentrickém právu, na rozdíl od toho centrického, kdy v centrickém prostě je nějaký jako najednou rozkaz, jako vyjde zákon, který řekne, takhle se to musí dělat, tak v tom policentrickém to vzniká ze spoda, že vlastně ten systém se neustále mění a vyvíjí podle potřeb těch lidí. Uvědomuji si, že jsem to řekl jako hodně ve zkratce a mám přednášku, kde tohle to popisuju na 2 hodiny. Uvědomuji si zároveň, že když si to poslechnete také ve zkratce, tak to vyvolává nejspíš víc otázek, než to dá odpovědí. A může to vypadat, protože my jsme zvyklí na ten centrický systém centrického práva, takže na ten policentrický si ho těžko umíme představovat. Pro mě to byl třeba hodně velký problém, když jsem se s ním seznamoval, si představit ty důsledky, a musel jsem strávit jako určitě stovky hodin tím, že jsem to nějak promýšlel, než mi to došlo. A než to člověk udělá, tak mu tam přijde, že je tam spousta jako děr, že jako tohle přece nemůže fungovat. A když jsem se pak podíval, hele, ale ono to v té historii fungovalo, tak si pak třeba člověk dohledá, jak to fungovalo, a pak mu to začne nějak dávat smysl jako celek. Děkuji za to. Já jenom si mohu jenom krátce k té justici. Na té justice bych jen zmínil, že bych velmi nejraději dočkal toho, že justice by fungovala právě tou formou, že by byla čistě v soukromých úkolů. Protože když si vezmeme, tak atribut českého nebo obecně jakéhokoliv soudce je, že má být za každou cenu nezávislý. A být nezávislý, proto má vyšší odměnu, aby v podstatě o tom odpovídalo. A kdybychom justici přehodili té soukromé roviny, tak by to mohlo za prvé vést k tomu, že ta justice by si začala vybírat to, tak tahle ta kauza, na to vyděláme více, to bude pro nás mít větší přínos. Zatímco tohle není zase důležité, to můžeme dát i věc, nebo to počká, protože to pro nás není tak přínosné. To samé, kdybychom měli třeba právě ty různé vězy a podobně, to byly komerční firmy, tak jaký by byl jejich cíl? No, to je teda trošičku teda nakopnul malý kotr kapitalismus, ale kapitalismus přece hlavní a podstata je vždycky jako maximalizovat zisk a minimalizovat náhrady. To v těchto oblastech by se teda velmi bál, aby toto byla v podstatě jako čistě komerční a soukromá aktivita. Já můžu říct, třeba ve Švýcarsku mě vždycky udivuje, že je to takové ožehavé téma, ale třeba eutanázie, tak eutanázie ve Švýcarsku provozují soukromé firmy. Soukromé firmy. A jsou tam různé jako okolnosti, jak se stalo několik činů, kdy v podstatě to bylo pochybné, že tam zemřel někdo jako mladý a pak se zjišťoval, jestli opravdu tedy jako eutanázii spáchat chtěl. To je jako poznámka, že to zase je hlavně činnost, která by tedy neměla být v komerčních rukou. To je jako doplnění k tomu. Ale třeba když jsme byli v těch finančních služeb, když jste třeba stávající Českou poštu, tak Česká pošta je za mě ukázkou na nefunkčního státního podniku, dlouhodobě nefunkčního státního podniku. Absolutně. A tam je asi otázka, jestli teda některé ty činnosti nesluší, ale teda už si to některé jiní už to převzali, tak jak některé ty služby už dělají jím a lépe, ale jiný. Ale pořád ten základ je stejný. Vidíte, že se to stále řeší, co s tím vlastně bude. Tak třeba Česká pošta si myslím, že je ukázka, že to by se mohlo nějak řešit formou právě třeba těch komerčních služeb. Ale co se týká justice, vězenství a trestných činů, to prostě za mě nedává absolutně smysl, ale to mohlo být velmi rizikové. Já bych si dovolil zareagovat. Tak rychle, pak to ukončíme téma justice, protože na to bychom mohli mít celou další přednášku, jak pan Urso už říkal. Typněte si, kolik lidí ve 20. století zabili soukromníci, komerční firmy, jednotlivci a tak. Zkuste si pnout, kolik to lidí bylo, celý 20. století, celý svět? 500. Víc? 8 milionů, asi tak. Typněte si... Počítáte do toho i OVO, který odpřidává
Počítám vraždy ve jménu soukromých osob, čili když je tam záměrný zavinění, ne omylný zavinění, je to jako homicides. Ale počítají se do toho i jako genocidy a podobně, počítají se do toho, ale nepočítá se tam, když to není, jako je to homicide prostě, takže není to, když se to stane jako omylem. Teď bylo 8 milionů. Ale já myslím, že globální oteplování nezabilo zdaleka nějaký miliony lidí ve 20. století. Znečišťování prostředí se do tyhle statistiky nepočítá a nepočítá se tam ani to státní, takže jsou to vraždy spáchané soukromýma subjektama. Já vás neslyším moc. Je to, já si to teď nepamatuju, odkud, já si nepamatuju ten zdroj teď. Když si to vygooglíte, tak to najdete. Ale vím, že jsou tam započítané vraždy a nejsou tam započítané jako omylný smrti, jako nehodou. Oproti tomu, kolik zabilo za 20. století, kolik zabily státy, tuší asi 300 milionů. Takže když se potom zaměřím na to, komu bych svěřil svůj život, tak radši tomu, kdo zabil 8 milionů, i kdyby to bylo nepřesný, i kdyby těch milionů nebylo 8, i kdyby jich bylo prostě 20, i kdyby jich bylo 30, i kdyby ten zdroj nebyl úplně přesný a měli jste tady k tomu dobrý připomínky, tak i v takovém případě je to pořád ořád. A dál bych chtěl reagovat na ty soudce. Jo? Máme tady takovou pohádku o nezávislým soudci. My nemůžeme mít nezávislého soudce v centrálním řízení z toho důvodu, že v momentě, kdy má stát spor s kýmkoliv, tak ten soudce je placený tím státem. Takže organizace, která se soudí, zároveň platí toho, kdo soudí. Tohle není nezávislý. Jo? Takže mluví se pořád o nezávislé justici a mě to vlastně překvapuje. Překvapuje mě, kde se bere nezávislá justice. Když se já půjdu soudit se státem, stát dodá svého soudce, který to bude rozsuzovat. Tam nevidím nezávislost. Oproti tomu na volném trhu tu nezávislost aspoň mít můžu, v tom smyslu, že když mám s někým spor, tak mě nemusí nutně soudit jeho soudce a může mě soudit nějaký jiný. Super, takhle bych ukončil diskuzi o justici. Nebo ještě chcete reagovat? Ale už kráceně fakt, ať se netopíme v justici. Právě mluvíte o tom, že všichni občané se nejsou rovní. A na tom právě skvělí celá naše justice, že právě všichni bývají celém jednání s těmi termíny a s těmi zákonem. Že by na to nemohli mít vliv jejich finanční ani sociální. Ale on má a bude mít vždycky. Myslím si, že je velká iluze si představovat, že najdeme systém, a teď to nebude ani anarchokapitalismus a není to ani dneska. Myslím si, že je iluze jako si představovat, že jakýkoliv systém způsobí, že ty lidi si budou před justicí doopravdy rovny, že když tam půjde na jedné straně bezdomovec a na druhé straně miliardář, že budou jako ve stejné pozici. Oni nebudou, a nebudou, jako v ANCAPu nebudou, ale ani teď nejsou a prostě... Nemyslím si, že vůbec dokážete, jako, bylo by to možná hezký mít systém, který bude jako z hlediska justice a práva přistupovat ke všem lidem úplně stejně, ale myslím si, že to nikdy nic takového neexistovalo a upřímně si myslím, že to ani existovat jako nemůže, i když bychom třeba chtěli, nebo si to přáli, ale nemyslím si, že to jde a i když to ukotvíte někam třeba do ústavy nebo tak, tak stejně pak ten výsledek se od toho ideálu bude lišit. Takže jdeme od tématu justice dál, protože to je nekonečné téma. A rád bych viděl dotazy ke školství. Máte dotazy ke školství? Tak tam poprosím kolegu s mikrofonem. Dobrý den, já bych měl
otázku, jak vlastně řešíte vás na té vaší volné škole, když dítě dělá problém, třeba mluví na hlas o hodinách a tak. A další, ještě druhou otázku bych měl, bych se vrátil jenom k tomu volu v pohodných hmotách. V podstatě to je, myslím, jednou z největší jako příčinou úmrtnosti i teď. A kdyby nebylo státu, tak bychom to teď jezdili na volná. Pohony. A ještě ten vědec, který na to přišel, tak věděl, jak moc škodný je to. On sám jako dostal z toho poměrně vážnou nemoc a přesto se rozhodl kvůli zisku zavést to podniká. Já si nejsem jistý tou tezí, když říkáte, že kdyby nebylo státu, tak by to tady dál takhle bylo. Je to podle mě častej omyl toho, že když někdo něco udělá, tak si potom představovat, že kdyby to neudělal, tak by to neudělal nikdo. Jo? Je to často, jako třeba tady říkala právě paní Nerudová, kdyby se neplatili daně, tak nebude existovat ABC a nebude tohleto všechno. A někdo to tady i z vás řekl na to, jako že by to existovalo, že by ty služby byly potřeba, takže by se poptávali jinak. A vtipný bylo, že ona na to vlastně řekla, že jo, a pak dál pokračovala v tom, jako že ne. A nicméně, jako to, že něčemu zamezí stát, neznamená, že by tomu bez státu nebylo zamezeno, podle mě. Ale funguje to i pro ten trh, jako pro všechno. Prostě, jako když je nějaká velká potřeba lidí, aby se něco dělo nebo nedělo, tak je pravděpodobný, že se najdou nějaký cesty, kterýma to udělat nebo neudělat. A to, že ta cesta třeba byla zrovna státní, neznamená, že to je jediná možná. A vy jste se ptal na školu, jo, co věšku se dělá, když... Není kázeň správná. My nechceme kázeň, my vlastně nechceme, aby tam byla kázeň, takže to ani není cílem, aby tam byla kázeň. A že by někdo mluvil nahlas na lekcích nebo tak, jako ono se to moc neděje, protože ono, když je to nebaví, tak jdou pryč. Jo. Tak, jakože to, co často vidíme v klasických školách, že prostě někdo tam jako v úzovkách dělá bordel v hodině nebo se baví nahlas nebo něco. Ty lidi to dělají, protože tam musí sedět, i když tam sedět nechtějí. Takže ten student vyhodnotí, že to, co mu zrovna předává pedagog, pro něj není přínosný, tak se jde bavit se sousedem nebo si jde tam něco dělat a může tím rušit ostatní. U nás, když můj student vyhodnotí, že to, co mu říkám, nechce slyšet z jakéhokoliv důvodu, tak se prostě stane a odejde. A tím pádem se tam tohleto jako neřeším, že by byl na hodinách jako nějaký bord. Kdyby něco, tak je asi požádám, zejména když jsem třeba s úplně malejma dětma, kterým je prostě 6, tak něco řešíme třeba a někdo třeba vyleze na stůl a ty ostatní přes něj nevidím, tak řeknu prosím tě, oni přes tebe nevidí. Ale mluvím s ním stejně, jako bych mluvil prostě s váma, nebo jako kdybych mluvil s panem zástupcem. Nejsem tam jako v nadřazený roli a v roli toho, kdo tam má dělat pořádek nebo kdo tam má vynucovat kázeň. Prostě přijdu za tím člověkem a pokud mám nějakou potřebu, kterou on mi narušuje, tak mu to sdělím a nějakým způsobem se domluvíme. A ta domluva je výrazně snazší, když nejste v té nadřazené pozici, protože oni nemají potřebu vám jako rebelovat. Jo? Že když někomu, kdo je jako pod váma, jdete něco říct a on ví, že jako musí a že jinak by byl potrestaný a něco takového, tak má často tendenci jako proti tomu se nějak zbouřit. My u nás netrestáme. Věšku nejsou tresty, prostě žádný. Jako nemáme kázeňský tresty, nemáme žádný tresty. Prostě netrestáme děti vůbec. Stejně jako netrestáme dospělí. Prostě když něco potřebujeme, tak to s tím máme řešit. Já bych to do ajťáckého slangu přiložil, že tady některé ty věci jsou jako klient server a oni jsou peer-to-peer. Mm-hmm. Dalo by se to tak je ajťáckým slangem. Tak poprosím poslední dotaz na téma školství, kdo by měl. Tak kolegu, ať pošlu mikrofon. Dobrý den, já bych se rád zeptal, když bude teda ten anarchokapitalismus, tak ohledně školství, hádám, že asi to všechno soukromě, bude absence státu, takže to bude placené normálně, jako platíme školský zdaní, tak bychom ho platili soukromě, soukromé vzdělávací firmě. A co tací, co třeba nebudou mít na to poslat své dítě do škol, nebo nebudou na to mít na dobrou školu, kvůli tomu, že státní školy jsou většinou, je to nějaká základní úroveň pro všechny a někteří můžou třeba si soukromou školu, ale v tom anarchokapitalismu by třeba některým lidem nezvolují ještě na nějakou potřebnou školu nebo neposlat své děti do školy vůbec. O tom je nádherná knížka od Jamesa Tooleyho, jmenuje se The Beautiful Tree.
A James Tooley je učitel, který právě se zabývá o tom, jak se učí i v jiných zemích. On je původně, myslím, z Anglie. A procestoval celý svět, zejména jeho chudší části, jako je třeba Indie nebo Afrika. A právě ho zajímalo, jak tam bude řešeno vzdělávání. A přesně si říkal tohleto, že si říkal, tam budou maximálně nějaké státní školy pro ty nejchudší, protože si nebudou moc dovolit ty soukromí. A byl vlastně extrémně překvapený, když zjistil, jaká je potom ta realita v těch nejchudších slamech, jak v Indii, tak v Africe, že i ty lidi, kteří se vůbec neznají, a projel jako celou Indii a projel obrovskou část Afriky. Že ty lidi, kteří se vůbec neznají, docházejí zase decentralizovaně ke stejnému řešení, protože to státní školství tam v podstatě nefunguje, jako že tam ty učitelé prostě nechodí, že tam je nějaká budova, ale v ní neprobíhá jako nic. Tak tam, protože ty rodiče chápou, jaká je potřeba vzdělávání těch dětí, tak si zakládají svoje vlastní soukromé školy, které nejsou jako soukromá škola, taková ta, na kterou jsme tady zvykli, že když se řekne soukromá škola, že je to něco jako nadstandardního. Ale založí si tam v tom slamu prostě soukromou školu, kde ty rodiče nějakým způsobem učí ty děti a kde prostě jim platí dolar na týden a že se vlastně jako složej a potom ty děti učej. Takže vlastně máte i v těch, jako ukázku, že i v těch úplně nejchudších jako místech, jako jsou nějaký indický a africký slamy, kde prostě ty lidi nemají jako pomalu vodovod, kde kolikrát nemají elektřinu, tak i tam vzniká soukromý školství, i když trochu jiný, než si můžeme představit my. Takže bych se vlastně neobával toho, že v České republice by si to ti lidi nebyli schopní zaplatit, když jsou to si to schopní zaplatit jako v Indii a v Africe, kde prostě mají hlad a chodí na záchod do řeky. Děkuji za odpověď. Ještě bych měl jednu krátkou otázku. Když jste říkal, že stát má monopol na daně, na justici a na ostatní věci, jak to bude v anarchokapitalismu, aby se zamezilo, aby jiné entity, které nebudou státy, ale budou mít taky moc na lidmi, neměly monopol na podobné věci? Tak velice krátce. Jo. Trošku musím zajímat víc, ale dobře. Ono jich je víc a tím pádem se budou vzájemně blokovat. Samozřejmě neexistuje záruka, nikdy nemáte záruku ničeho. Prostě nemáte záruku, že v anarchokapitalismu se nestane něco, stejně jako tady nemáte záruku, že nedojdeme k totalitě, nebo směřujeme. A tím, že těch korporací, které budou usilovat o tu moc, tam bude víc, tak se vzájemně blokují v tom získání té moci. I když to řeknu jednoduše, jako dalo by se k tomu říct víc, ale zkusil jsem to krátce. Prosím? Státuje taky nic. No jasně, ale ne na tom jednom území. Tak další dotazy bych nechal ke konci, protože jich je tady dost, a jdem pokračovat dál ke školství a k mým otázkám, které jsme si připravili. Pane Růžičko, mají k vám studenti autoritu a kde jste si ji získal? Tak, autoritu. Když bychom vzali jakékoliv vyučující na naší škole, tak každý ten vyučující má tu autoritu jinou formou. Mohl bych měl rád, chci tady to jmenovat a vládět, ale jsou vyučující, když projdete kolem té tříky, ten je absolutní ticho. No, to je, a to ten člověk z toho vyučujícího to vyřazuje. Když bych vzal jiné zase příklady, tak někde to mají takové právě volné, možná takové jako free, takže každý by moc. Ale zase, když jim to takto vyhovuje a funguje to a něco se jako vzdělávají, tak jako asi dobře. Já myslím, že to je kombinace toho, že by tam samozřejmě mělo by to vypadat jako výukové prostředí, ale má to probíhat formou diskuze. To je asi ten jako základ, že nejenom, že já tam přijdu něco odkecám a po 45 a odejdu, ale že ideálně prostě probíhá nějaká jako reflexe ostatních a nějaké příspěvky. Takže tak. Pane Urzovi, máte obecně problém k upínáním jakýkoliv autoritě, nebo jak to mám chápat? Já myslím, že dobrovolná autorita je v pohodě. A myslím si, že to, co je špatně, je vynucená autorita, když tam někde stojí ten učitel a ty studenti něco musí, třeba to musí bejt, nebo ho musí poslouchat a podobně. Dobrovolná autorita oproti tomu je pro mě naprosto v pohodě a jako dobrovolná autorita, ale nemusí bejt někdo, kdo je učitel. I pro mě jsou někteří moji studenti autoritou, inspirací. A věřím, že i já pro ně. A slovo autorita bych asi v tom kontextu nepoužíval. Já se svýma studentama navazuju vztahy. S některýma se máme rádi, prostě jsou to mezilidský vztahy, které nějakým způsobem fungujou. A vlastně
pro mě asi nekončí ta škola tím, že z ní odejdu, nebo tak vůbec. Prostě jsme samozřejmě v kontaktu na jako sociálních sítích přes technologie a podobně a mám mezi svýma studentama vlastně kamarády, s kterýma normálně funguju i mimo školu a vědí, že se na mě třeba můžou obrátit a někdy i já na ně prostě. Jak by fungovalo to, já si dokážu představit situaci, že matka s otcem rozhodnou o vyvíjení dítěti v jeho raném stádiu, tím pádem ho nedají do té školy a tím pádem to dítě poznamenají na celý život tím, že ho do nějakého vzdělávání nedali, ať už je to z finančních důvodů či z jiných. Jak tohle by se řešilo? Nebo je to problém, není to problém, řešilo bys to nějak? Tak, jak chcete, reagujte, kdo chcete, kdo se k tomu chce vyjádřit. Já bych tady u této otázky řekl, že je to hodně hodně automatický podobu česky říkají do školáctví, v podstatě ty děti se vyučují teda domácí formou. Tady za mě je to nějaká alternativa, ale upřímně. Ty děti, když jdou na tu základní školu, tak to pak zase to určitě nebude souhlasit. Ale na té základní škole dostanou nějaký běžný režim. No, prostě naučí se, že to začíná v 8 hodin, tam přijdou, musí být připraveni, mají s sebou nějaké věci, mají domácí úkoly a tam mají denní rozvrh a přesně vědí, na co se na ten den mají připravit, co je čeká, pak jdou na oběd, pak mají třeba nějaké volnočasové aktivity a tak dále. Mají tu výhodu toho, že se v podstatě naučí nějaký pevný režim, což si myslím, že je dobře. Za druhé se socializují. Já si nedovím představit, že to dítě, které by mělo být na té základní škole, tak v podstatě není v žádném kolektivu. No, protože každý z nás je různý, každý z nás je jiný a v tom kolektivu funguje jinak. Když ho dáme do té třídy, tak někdo bude extrovertní, bude svalit s každým, někdo bude introvertní, někdo bude... Prostě každý se v tom prostředí bude cítit jinak, ale je to ta výhoda toho, že prostě oni mají možnost se vzájemně socializovat, což je hrozně důležité. A za třetí, že tam mají třeba i nějaké, když už jsme je teda zmiňovali, ale myslím to v dobrém slova smyslu autority, které v podstatě suplují ty rodiče a mohou je někam zase dát třeba. Takže za mě jsou tyhle ty tři věci hrozně důležité, co oni v podstatě, když budou tedy doma, tak o to oni přijdou. A tohle jsou ty poměrně. A nebo je o tom, že mají nějaké jako průběžné hodnocení, a ty věci musí, ale zase pár bych spořil se s panem, co už jsme společně si to vyjasnili, že je prostě důležité dělat ty věci, které jsou tam dány, no, protože mají ten dosah prostě daný, mají i ty učitelé dané a mají prostě nějaký jako jasný rámec toho, co je čeká. Vy tady pouštíte kouř? Jo, jo, jo. To je dobrý, to je pokud něco někde mluvím, kde se pouští kouř. Režie nám tady přidává kouř. Tak dík, to se mi líbí. Já mám k tomu tak, já k tomu ještě navážu tak otázku, když tak tematicky. Jeden spolužák se ve třídě ptal na takovou otázku, která bude spíš na pana Růžičku, protože je dějepisář. A jde o to, že on si vyložil to, že holokaust byl jako ta největší forma státu a kdyby nebyl silný stát, tak by neumřelo tolik židů a ostatních jakoby menšin a nevznikl by holokaust. Nedopracovali jsme státem až se k holokaustu? To mimo téma zase, ale zeptám se vás kvůli dotazu ze třídy. No, to je těžká otázka, ale přímě holokaust se nějak postupně vyvíjá. To prostě neznamená, že na jednom zjezdné redenci jste si ukázali na židovskou populaci, řekli, hele, co bychom tady neměli pro lidi. To prostě byl nějaký dlouhodobý vývoj, který mimochodem už sahá opravdu hodně a hodně let zpátky. Takže co se týče holokaustu, tak to, že to tomu prostředí samotné napomáhlo, to, že existovala ta státní propaganda nacistického Německa, která to samozřejmě vystřihovala a v těch videích to podporovala, ale přesto to byl nějaký proces. Takže na začátku to začínalo prostě tím, že ty Židé byli nějak mírně prezervováni, ani jim to třeba samozřejmě nemuselo tolik vadit, ale postupně to neustále přeustalo, tak jako všechny ty totalitní režimy vždycky začínají zlé holka utahovat. No a pak se to tady vyvrhovalo těmi vyhlazovacími tábory. Takže to je nějaký dlouhodobý systematický proces a ta společnost, to bychom si ještě dneska mohli říct, ona o tom samozřejmě také věděla. No, že ty Židé prostě neodjíždí někam do ráje, kde budou jako spokojení žít až do smrti, ale došlo tam tedy k něčemu nekalému. Ta společnost tehdy mohla něco dělat. Byť samozřejmě, jak se ten Žid utahoval, tak pak už tolik ne. Já vám nechci úplně do toho zasahovat, ale tam je slečna, co se hodně vytrvale hlásí už dlouho. Ano. Jo, já jsem jenom k tomu chtěla poznamenat, že když se bavíme o holokaustu, jako v podstatě o genocidě Židů, ale
když se třeba podíváme na genocidu Arménů v Osmanské říši, to je první čtvrté války, tak tam to vlastně probíhalo docela diametrálně jinak. Sice tam byly rozpory samozřejmě mezi Armény a osmanskými Turky, už staletí dříve, to je samozřejmě, ale vlastně tam to opravdu vzniklo tak, že tam v podstatě přišel ten triumvirát a řekl, a můžu za to Arméni. A v podstatě udělal to ten stát, udělal to ta státní vlastní organizace. Řekla a teďka prostě, od teďka prostě to bude tak, že za tohle stanovili Arméni a teďka prostě je musíme zlikvidovat. Ale my se nebavíme o formě jako demokratického běžného státu. Jo? My jsme zvolili třeba současná Čína, která utiskuje Ujgury, jakože to vyslám s tou populací v Číně, tak zase je to nějaký dlouholetý proces. A probíhá to v zemi, která je jako extrémně totalitní, ona teda navíc ještě konfiguruje kapitalismu, to se dělá z nejhorší, jak s kapitalismu, tak s komunismu, ale probíhá to nějak systematicky s podporou toho státu. Jo, a upozorňuje, ten stát má prostě veškeré totalitní prvky. Jo, by on jako v Číně bych žádnou demokracii nehledal. Mě překvapilo, že jste jako dějepisář použil formu běžný demokratický stát. Když se podíváte na celou historii, tak demokracie je jako dost neběžná a minimální forma toho státu. A ta jako většinová forma státu po celou dobu je absolutistický, jako totalitní, takže bych řekl, že ten běžný stát není ten demokratický. Demokracie je pokus, který tady máme pár desítek, možná malých stovek let a už teď je ve velkých problémech, takže jako je otázka, jestli bych přímo používal jako běžný demokratický stát, protože bych spíš řekl běžný totalitní stát, protože ten totalitní stát je mnohem běžnější než demokratický. No tak demokracii bychom mohli hledat už dále minulosti, ale my jsme se tady na takovou filozofickou spíše rovinu toho, protože byly už dříve demokratické pokusy, ale bývalo to třeba tím způsobem, že ne všichni měli tedy ta práva, jo? Že tam byla nějaká omezená skupinka, která měla mezi sebou krásnou demokracii a všichni ostatní měli tu smůlu. Ale byl to nějaký pokus demokracie, ale samozřejmě v tomto složení bereme tu naši stávající demokracii a třeba ty západní země nebo v blízkém okolí. Takže ještě vrátíme zpátky, takže jak by se v anarchokapitalismu řešila židovská otázka a holokaust? Jako, na to samozřejmě neexistuje odpověď a je to zase, nechci udělat tu zkratku, jako tam někdo říkal a proti který jsem se sám jako vymezil, že jsem řekl, jako to, že to neudělal stát, neznamená, že by to bez státu nebylo. Prostě jo, centralizace moci nějakým způsobem hodně dobře umožňuje například dělat holokaust. Na druhou stranu zase nechci tvrdit, že by se to bez státu nemohlo stát. Jenom si myslím, že je menší šance, že se to stane, ale jako nechci zase říct prostě, hej, bez státu bude všechno růžový a Anka bude ideální, protože to by taky nebyla pravda. Prostě každý to zřízení má svoje nějaké výhody a nevýhody, takže jako a existovaly samozřejmě i jako soukromně bezstátně vedený genocidy, i když je pravda, že ty státní byly větší, častější a rozsáhlejší, protože si myslím, že právě ta koncentrace moci tomu napomáhá. Tak já to zase vrátím ke školství, to jsme navázali tím plynem, který nám sem pustili ta z režie na tuhle otázku a teď se vrátíme zpátky k tomu školství. Poslední téma školství by byly platové ohodnocení učitelů. Jak aktuálně, pane Růžičko, ohodnocujete učitele platově, jsou to nějaké tabulky, nebo pan ředitel má možnost říct, že tady vy učíte lépe, nebo někdo učí lépe a může mu přidat nějakou procento, nebo jak to aktuálně funguje, jestli to toho vidíte? Platové třídy, a to možná myslím, že s panem Růžičkem tomto shodneme, že jsem nějaký text od něj právě v této souvislosti četl, že platové třídy mají tu nevýhodu, že jsou paušální. Takže tam v podstatě, když vezmeme prostě běžného nastupujícího učitele, tak prostě vy dostanete platovou třídu, myslím, že u pedagogického pracovníka s magisterským stupněm je to 12. třída první stupeň, protože nemáte žádnou prokazatelnou praxi a máte váš výchozí bod a poté postupujete dále. A to mají úplně všichni v celé České republice. Bez ohledu na to, jestli v Praze je prostě mnohonásobně dražší běží, platem, než třeba někde jinde, nebudeme jmenovat kde. Zatímco tím vůbec v podstatě nemůžeme ohodnotit toho, jestli ten člověk pracuje jako dobře a efektivně. Nemáme třeba nějakou možnost osobního hodnocení, ale to je jako v podstatě úplně marginální složka. To je za mě chyba a to je právě třeba ukázka toho, co za mě i v rámci českého školství chtěl změnit. Že prostě ne, že bude nějaký paušál, jo, vy se vejdete do této třídy s dítě a tím to končí, ale prostě já bych rád ohodnotil zaměstnance, který pracuje dobře, ty studenti ho mají rádi, umí to předat těm studentům a v
funguje to. To je to hobby hodnotě. A ne někdo, kdo si to v podstatě jde jenom odučit. No, tomu bych naopak třeba zase rád ty peníze případně brát. Takže třeba naše škola si myslím, že cílí hlavně na ty učitele té první kategorie, že tady chceme mít ty nejlepší. Ale bohužel my je nemáme možnost jako příliš v našem státě přes příliš motivovat, protože jsou přesně pevně dány tabulky a z toho se v podstatě dostat nemůžeme. Souhlasíte, pane Urzo, s tím názorem? V zásadě jo, tak oni jsou i nějaký odměny, ale jo, v podstatě ano. A myslím si, že tam je vlastně, a to je efekt tabulkových platů vždycky, že to prostě přiláká ty míň schopný a odláká to ty schopný. Ne, ne, že by to fungovalo v každém případě, ale je tam ta jasná incentiva. Prostě pokud jste velice schopný člověk, který si může někde v soukromém sektoru mimo školství vydělat výrazně víc peněz než jako učitel, tak jako dobře, když vás to učení hodně baví, tak jdete učit, ale když si vyděláváte jinde, já jsem tohle to měl taky, já jsem prostě chtěl učit a bavilo mě to, ale pak jsem jako programátor si vydělával jako několikanásobně víc peněz, takže jsem to pak různě kombinoval, že jsem jako pro zábavu chodil do té školy a u toho jsem programoval a vydělával jsem si jako výrazně víc. A umím si představit, že bych jako i třeba do té školy chodil víc, by to třeba bylo líp placený. Ale potom máte jako třeba lidi, kteří jinde si nemůžou sehnat to uplatnění, nebo třeba nechtějí, nebo tak, a proto je zase ten tabulkový plat jako hrozně dobrý, že jo? Protože to, takže vlastně, když máte někde tabulkový plat, tak tím přilákáváte ty, kteří si jinde moc nevydělají, a odlákáváte ty, kteří si jinde vydělají. Takže v podstatě tím potom způsobujete, že do toho školství půjdou třeba ty lidi, kteří jako nejsou tak kompetentní jako obecně, třeba odborníci nebo tak. Čímž nechci říct, že každý učitel, prostě někoho to baví, tak to dělá. Jako. Souhlasíte, pane Růžko? No, u těch tabulkových platů je ještě důležitá poznámka, že v podstatě oni končí u toho 32 let praxe, to je v podstatě konec. Takže vy musíte v podstatě v té pozici, protože 32 let a pak se dostanete tedy povysleného vrcholu, nic víc. Jo, a to je prostě za mě ta chyba, že přece máme motivovat, protože jsou dobří, že dělají tu práci, protože se sami zlepšují. A ne jenom na to, že tam v podstatě jako vydržel. A myslím taky, že ta praxe ještě neznamená, že to je dobrý učitel, že můžete mít učitele, který po 5 letech bude lepší než jiný po 32 letech. Takže vlastně jako i z tohohle toho pohledu jsou za mě ty tabulkové platy jako ne úplně dobrý, protože potom nehodnotíte toho člověka za to, co tam reálně dělá, ale za to, jak dlouho tam je, což jako může souviset, protože získá zkušenosti, ale taky nemusí. A to je třeba věc, která prostě si myslím, že ten stát může efektivně změnit a upravit tak, aby to prostě bylo motivační jenom pro ty zaměstnance, ale i pro práci, pro ty zaměstnavatele. Ale zrovna stát je teda expert na tabulkový platy všude, takže jako je to zrovna věc, kterou sice stát může efektivně změnit, ale není tam žádná ta politická vůle, což znamená, že potom vlastně všichni státní zaměstnanci berou nějaký tabulkový platy, ať už doktoři, nebo učitelé, nebo prostě kdokoliv. Tak jo, tak tímhle bych ukončil tuhle tu naší diskuzi. Máte ještě dotazy v publiku? Bylo jich strašně moc, když jsem to viděl, takže dotazy a kolega bude s mikrofonem obcházet. Moje otázka, to bude krátká. Jsou daně krádež? Za mě ano. Spíš loupež, ale jo. Za pana Růžičku? Ne, nejsou krádež. A co když se ty daně? Právě, jako, nechápu, proč bych měl třeba platit za mikrofon. Já to nechci platit. Proč bych měl platit za něco, tak za mě je přijel jako vysokou daň, když je to podle mě absolutně zbytečný. Konkrétní příklad by to muselo být u té daně, ale když vezmu třeba daně z příjmu fyzických osob, to je 15%. Nemyslím si, že to je případ nebo na daně. Tak pořád. Ale ještě otázka. Já se omlouvám, ale já si vydělám svý peníze a ještě za to, že já pracuji a vydělám, tak musím dát peníze státu. Že já jsem si vydělal svojí prací, to jako mi přijde absolutně nemorální, že tím, že já pracuju a ještě musím zaplatit státu za to, že pracuju, protože to je moje svobodná vůle, to, co dělám. Ale zase předpokládám, že jistě víte, jaké to obnáší ty benefity, které za to, že to tak zaplatíte, tak můžete využívat. Tady zareagovat, já si právě myslím, že jako to, jestli je nebo není něco krádež, přece nezávisí na tom, co za to dostanu. Jako když já vám tykon vezmu peněženku, tak je to krádež bez ohledu na to, jestli vám za to koupím auto. Prostě tu peněženku jsem vám ukradl, když ji vezmu. A přijde mi, že jako rozlišovat krádež podle toho, co za to dostanu zpátky, mi nedává moc smysl. Za mě je to krádež tehdy, když jsou ty peníze vzatý proti vůli toho člověka a když prostě já mám nějaký peníze a někdo mi je vezme, aniž chci,
tak to z toho dělá krádež a je pak podle mě už úplně jedno, co on s těma penězma udělá, jestli je dá na charitu, nebo je prochlastá, nebo mi za to něco koupí. Já si dovolím teda v tomhle tomhle rozhodu souhlasit, protože pro mě to je debatu, kdy bychom mohli říct u znásilný, že někdo znásilnil a třeba by se to té druhé straně mohlo i teoreticky líbit, ale prostě pořád je to znásilný a je to špatné. Počkej, no, to prostě absolutně nepřipadá. Počkej, to říkáte. Přesně, ale naopak, jako znásilnění je nedobrovolný, proto je to znásilnění a ze znásilnění dělá znásilnění. Ta nedobrovolnost, mohli bych i bez ohledu, to je přesně to, co říkám já, bez ohledu na to, jestli se mu to líbí, tak prostě nedobrovolnost je to, co liší znásilnění od konsenzuálního sexu. A s daněma přece úplně stejně, ta nedobrovolnost je to, co odlišuje tu krádež od toho, že to není krádež. Když to nebylo dobrovolný, tak bez ohledu na to, co za to dostanu, to jste vlastně řekl argument úplně přesně toho, co říkám já, a ne opaku. Jakože když říkáte, že znásilnění je to proto, že to je nedobrovolný, no tak krádež je to taky proto, že to je nedobrovolný. A přece přesně jako u znásilnění nebudeme polemizovat s tím, jestli se mu to líbilo nebo nelíbilo, tak u krádeže přece nebudeme polemizovat s tím, co za to dostal. No, ale opět ta podstata je, že to tyto zločiny jsou vždycky špatné. Ale upřímně to, že zaplatíme 15% ne z příjmu fyzických osob, komu z vás to přijde trestné, musíme se přihlásit. 15%. Ale počkejte, já se tam, kde berete, mě by fakt zajímalo spíš než, jako, já si, za prvý, mě překvapilo, kolik lidí řeklo, že jo, za druhý, ale by mě fakt zajímá, jako přece tady nebudeme dělat to, že pravdu má podle toho, kolik lidí se přihlásí. Já se vás ptám, říkáte, že nedobrovolný, jako když je to nedobrovolně, tak je to špatně. A teď ta daň je nedobrovolná, takže jak vůbec souvisí to, jestli je to 15%, teď to je jako kdybych u krádeže říkal, že jestli vám ukradnu 100, tak je to málo, a jestli vám ukradnu 50 000, tak už to je, přece krádež neposuzujete podle toho, kolik peněz, jako když vám ukradnu kolik, tak je to krádež. Trestný čin. Já se ale neřeším trestný čin. No, to je krádež, teď si vám o krádeži, to je prostě jednoznačně trestný čin, že někoho ukradete. Upřímně za mě, prostě jsem něco ukradl. Vím, že trestný čin. A proč teda 15, to je nějaký daň? Proč teda u té daně neustále zdůrazňujete, kolik za to dostane, nebo kolik je to procentní? Když u té krádeže sám říkáte, že je jako jedno, jestli ukradnu 100, nebo jestli ukradnu 5 000, nebo jestli tam je to pak ten trestný čin místo přestupku. Ale jako přece ta krádež je to, že vezmu někomu něco proti jeho vůli, což přesně splňuje ta daň. Oproti tomu je přece úplně jedno, kolik to bylo, a jestli to bylo 15%, nebo jestli to bylo 50%, nebo 1%. To všechno je furt ten stejný akt, že někomu vezmu peníze proti jeho vůli. Pane Ruzo, já myslím, že většina těch lidí, co vyplňuje daňové přiznání, nebo platí daně, tak je platí o určité míry dobrovolnosti. Jo, je to lidé, že by u finančního úřadu stává do policie a že by je tam doprovázala k tomu, aby musela tu částku zaplatit. Za to je jedna věc. A druhá věc, že vám můžeme říct, že právě budete ochráněni tou policií, která v případě, že vás vykradou vám nemovitost, tak v podstatě vám pomohou nějakou součinnost a ochrání vás. To je ta přidaná hodnota toho, že vy jste zaplatili těch 15% daně. Kdyby ta daň byla třeba 70%, tak chápu, že tam už bych možná řekl, ano, to už je asi nemorální. Ale určitě za těch 15% daně, je v pořádku. Souhrná ta daň je kolem 70%, to je první věc, co? Jakože stát nás stojí asi tak kolem 70% toho, co vyděláme. Ano, takže celkové zdanění je v Česku 61%. Ale hlavně, jako vy jste řekl, že ta daň je do nějaký míry dobrovolná. Za první, kdyby byla tak dobrovolná, tak není potřeba na ty lidi vůbec dohlížet a oni to tam budou platit sami. To je první věc. Ale vzhledem k tomu, jak moc se na ty daně musí dohlížet a kolik je daňových podvodů, tak je zjevný, že to není dobrovolný. Ale především, co je to za argument, že když to většina, i kdyby to většina lidí platila dobrovolně, tak přece to neopravňuje to násilí vůči tomu zbytku. Teď přece to je jako kdybyste řekl, většina lidí má dobrovolně sex, takže ty znásilnění jsou v pohodě, protože většina lidí má ten sex dobrovolně. A vy říkáte úplně to stejné o těch daních. Vy říkáte, většina lidí platí daně dobrovolně, takže je to vlastně v pohodě, ale jako za prvý si nemyslím, že by platila je dobrovolně, protože kdyby je platili dobrovolně, tak to nemusíme vymáhat. Ale za druhý hlavně, co teda ta menšina, jako to, i kdyby jako všichni kromě jednoho člověka platili daně dobrovolně, tak na tom jednom to je pořád násilí. Ale jsou ty daně, jsou nastaveny tak, aby byla v rámci toho, aby ten stát mohl být udržitelný a fungovat. To je jedna věc. Takže všechny ty služby, které v rámci té země využíváme a jsou k dispozici, já bych to řekl příklad na tomu studentovi. Ten student studuje tady.
Takže to je nějaká ta přidaná hodnota z těch daní. Jel jsem pravděpodobně MHD, takže to je další přidaná hodnota. Ano, on by mohl opomenout tím, že platí nějaký roční poplatek, ale ten poplatek je naprosto marginální. To samé je státní pojištěnec, takže stát za něj platí zdravotní pojištění. Případně se cokoliv stane, tak je kryt zdravotní pojištění. A takhle bychom mohli pokračovat, když nebo ne, to je jako, že vezmu vám peněženku a dám vám za to něco. Tak řeknu, dostal, jakože, když vám vezmu peněženku a něco vám za to koupím a dám vám za to telefon, tak řeknu, já jsem vás neokrad, protože jste něco dostal, teď to je přece úplně scestná argumentace, teď je přece úplně irrelevantní, co za to kdo dostane. Já bych tu debatu o znásilnění a daních ukončil, protože točíme v kruhu, tohle jsme už řešili. Poprosil bych další dotaz publika. Můžu já tady dostat mikrofon, tak já děkuji za to, jako debatu, já jsem si to dělal nějaké poznámky a asi teda většinou bych nějak skočil, protože už jsme se zase zacítili, ale zajímalo by mě, jestli jako dělal jsem se zmi zprávěce nebo hlavice. Maximus a ideologie, jakým směrem podala se mě hlavě. Já se teď kolegovi nerozuměl, jestli jsem... Jestli nacismus v pravici nebo levici? Na koho je to dotaz? Asi pana Urzovi. Já jsem doufal, že zrovna na mě nebude, protože já nemám rád moc dělení na pravici a levici, protože se to každý definuje jinak. Ale jako to, jak se u nás používá pravice a levice, a proto ty pojmy nepoužívám, je vlastně výčtem. Vy si založíte politickou stranu, řeknete, co jste, a od té doby vás média za tohleto prezentují bez ohledu na to, co děláte. Takže podle téhletý metriky by nacismus byla pravice, protože média říkají, že nacismus je pravice. Na druhou stranu, kdybychom se na to dívali třeba jinak a podívali bychom se na to, že pravice je málo státu a levice je hodně státu, pak je nacismus extrémní levice. Ale jako záleží na tom, jak si definujete pravici a levici a on to dělá každý jinak a já tyhle ty pojmy vlastně nemám moc rád, protože oni jsou hodně, jako dělají víc zmatku, než kolik toho vysvětlujou. Takže záleží, jak to nadefinujete. Když tím výčtem, tak prostě nacismus je obecně označovaný za extrémní pravici na té škále, na který komunismus je extrémní levice a TOP 09 je pravice a Babiš je střed prostě. Tak na této klasické mediální škále je to pravice. Pokud to zkusíme tu škálu nějak definovat jako jinak než výčtem, že by pravice byla málo státu a levice hodně, pak by nacismus byla zcela jednoznačně extrémní levice. Tak, poprosím další dotaz, nebo chcete... Mohl bych mluvit ještě jenom jako si, jestli ještě mluvil o zlatém standardu, tak mi se úplně nelíbí, že to jde o nebrat, mluvil jste o kryptoměnách, nebo si jmenuji se vložně. Já vám teď moc nerozumím, že? Já taky nevím. Já nevím, je to teď na vší? Zkuste pomalej mluvit. Jo, dobře. Teď, no, mluvil jste o zlatém standardu a mi se nelíbí, že vlastně jde o nebrat. A i přesto, že vy můžete použít tu vaši metodu, tak pořád to není 100%. Mluvil jste o kryptoměnách, tak by mě zajímalo, jestli jako podporujete Bitcoin nebo nějakou jinou kryptoměnu, nebo co vám by se vlastně líbilo nejvíc? Já jsem asi fanoušek kryptoměn. Začal jsem je kupovat ještě, než je všichni znali, protože mi to... Já jsem to ještě tehdy vůbec nevěděl, že to bude jako k něčemu, nebo že se tím dá nějak zbohatnout. Já jsem to kupoval jako podporu nějakého projektu, který konkuroval státním penězům, takže jsem to bral spíš jako nějakou... Jakože prostě podpořím něco, co mám rád a ono se to potom vyvinulo, jak se to vyvinulo. A jako za mě asi kryptoměny radši než zlatý standard, ale já nechci predikovat, jako co bude v ANCAPu, protože to nevím. Takže jsem řekl, že by mohl být zlatý standard, že by mohly být kryptoměny, anebo vznikne ještě něco jiného. Protože to, co potřebujete od peněz je, aby byly vzácný. Jo? To je ta jejich hlavní vlastnost. A u toho zlatého standardu je to zajištěno nějakým způsobem, že tady máme omezené množství drahých kovů a u těch kryptoměn je to zase zaručeno nějak matematicky, kryptograficky, že tam nemůžete vytvářet, nebo u některých taky ne, ale třeba u toho Bitcoinu, že tam prostě nemůžete vytvářet víc než těch 21 milionů. Takže jako je prostě potřeba, aby to byl statek, který má zajištěnou vzácnost a co to bude za statek, už nechci jako polemizovat, ale já osobně jsem fanouškem kryptoměn. Tak, další dotaz z publiku, ještě vidím 3-4, tak je rychle odpovíme. Názor na NFT. Non-fungible token. Obrázky a jiné typy tokenů. Jako, no, takhle. To má víc rovin. Ať si lidi dělají, co chtějí, a ať si nakupují, co chtějí. Já to třeba nekupuju. Ale nevím, to smysl. Prosím. Nevidíte smysl NFT.
zatím víte, no, jaký fundament a smysl. Jako, ale nechci zase říkat, že to jako spousta lidí, který, jako já to nekupuju, nechci to, mně to smysl nedává, ale zase jako nechci říkat takový to, nemá to hodnotu. Prostě hodnotu to má takovou, jako tomu přisuzují ty lidi, takže pokud by jim to přišlo nějaký dobrý, tak ať si to kupujou a ať si to prodávají. Já osobně spíš v tom vidím jako snahu o nějaký napakování se na lidech, ale třeba se pletu a nechci jako svůj názor nějak na to nadřazovat. Myslím si, že to je prostě jako, že se někdo chtěl obohatit, tak prostě něco vytvořil, co je jako unikátní a rozdal to těm lidem, ale to samý by se vlastně dalo říct o těch kryptoměnách, jo? Takže nechci to jako úplně schazovat. A prostě jsou sběratelský třeba kartičky různých třeba hokejistů nebo baseballistů a takhle, a pak když je nějaká ta kartička vzácná, tak má hodnotu. Tak je možný, že za nějakou dobu budou mít prostě i tyhle ty tokeny nějakou hodnotu, anebo ne, to záleží, jakou tomu přiřadí hodnotu lidi, takže já osobně nekupuju. Ale ať si každý dělá, když dělá, právě ty kryptoměny se nevyužívají jako platitlu, ale spíš jako Smysl. Já myslím, že nestrácejí smysl, protože oni slouží jako dobrý uchovatel hodnoty. Ale oni tu hodnotu průběžně získávají, takže jako třeba když se podíváte na Bitcoin, tak má nějakou volatilitu, která se mimochodem pořád snižuje a nějakou hodnotu, která se pořád zvyšuje. Což znamená, že z dlouhodobého hlediska Bitcoin je rozhodně lepší uchovatel hodnoty než lecos jiného, co tady v poslední době máme. Což znamená, že jako kryptoměny můžou sloužit jako uchovatelé hodnoty, můžete s nima i už let kde platit a je to technologie, která prostě potřebuje nějaký čas na to, aby se vyvinula. Ale jako uchovatel hodnoty fungují mimochodem líp než třeba česká koruna. Tak pojďme dál k dalším otázkám, víte, že tady je spousty. No. Co jsi ty? Jestli jste hrál Bioshock. Já jsem Bioshock, jestli jste hrál. Jo, Bioshock jsem nehrál, ale slyšel jsem o ní. A co jste mi slyšel? No, že jsou to takový, jak můžete si tam nastavit to, jak vymlacujete ty lidi na to. A slyšel jste o jiném tématu? Já nerozumím. Jaký je témat té hry, jestli víte? Myslím si, že vyhlazování lidí virama a dalšíma způsobama. Tak jdeme dál k dalšímu tématu od Bioshocku. Já mám dotaz, že v normálním jako školství státním, který teďka probíhá, tak se hodně dává důraz na vlastně to vlastně vzdělání, takový to v uvozovkách vědomostní, intelektuální, ale mám takový pocit, že trošku se vlastně tak jako popírá kreativita lidí, takový to hodně kreativní, když se třeba podíváte mezi lidi, jako jsou herci nebo hudebníci, tak vlastně oni často mají hodně jako zajímavý třeba i filozofické myšlenky, anebo jak vlastně se tvoří tyhle umělecké věci kreativně, takže vlastně to školství hodně opomíjí. A lidi, kteří potom jsou převážně jako kreativní a vlastně na to memorování a učení moc nejsou, tak potom vlastně v tom školství moc nemají šanci, pokud se teda nedostanou na nějakou umělecky zaměřenou školu, tak jestli třeba vlastně, jak to funguje u vás na škole, jak třeba vlastně tohle to řešíte, jestli třeba máte nějaké hodiny, kde vlastně jako je možnost jít na vlastně vzdělávat se v tomhle tom ohledu a tak. Takže otázku zjednoduším, jak by fungovala kreativita nebo jak funguje kreativita v Ježku? Já jenom bych měl možná dodat, že myslím si, že když je hluboký hlas mikrofonu, tak není slyšet, a když je vysoký hlas, tak slyšet je, takže když tam nastavíte jinak ty basy, tak možná budou slyšet. Já jenom mám pocit, že to je spíš, že oni do toho mikrofonu neumějí vůbec mluvit. Takže ohledně kreativity a jak to máme v Ježku. No, tím, že u nás ty děcka vlastně si můžou dělat, co chtějí a nemusí nic, tak prostě si dělají, co chtějí, což znamená, že potom a nikdo je nehodnotí. Což znamená, že my po nich nejenom nechceme memorování, ale my po nich vlastně nechceme nic. My je nebudeme hodnotit za nic, my je nebudeme hodnotit ani za tu kreativitu. A přijde mi, že ve většině škol je to jako, že se třeba řekne, dobře, tak se tady moc memoruje, tak pojďme dělat projekt místo memorování. Ale stejně tím výstupem je nějaké ohodnocení těch dětí, kterého my se nedopouštíme, protože chceme, aby se ty děti brali to, co chtějí.
a neříkáme jim, jak to mají dělat, protože věříme, že oni to ví líp než my. To je, myslím, na tom to hodně stojí, to přesvědčení vlastně, když člověk působí ve svobodné škole, tak když člověk působí na standardní škole jako učitel, tak si často myslí, že to ví líp než ty děti, jako co oni potřebují. A na té svobodné škole je ten mindset opačný. To je mindset, já jsem tady pro ně a oni ví nejlíp, co potřebují, takže nedává vůbec smysl, abych já jim říkal, co mají dělat nebo nemají dělat, protože to ví líp než já. A vlastně, jak to funguje s kreativitou, no dělají si tam, co chtějí, mají tam dílny, mají tam prostě, můžou si tam malovat, kreslit, můžou dělat, co chtějí. A nejenom to, jakože to si myslím, že se často na školách i opomíjí, je právě to, že se věnujeme hodně tomu vnějšímu světu a ne tomu vnitřnímu. Takže já sám mám třeba věšku právě tu lekci o těch emocích a o nějakém vnitřním světě, ale vlastně vůbec i to tvoření těch pravidel, ono je to hodně celý o mezilidských vztazích, takže když se tam řeší nějaký jako mezilidský problémy, tak to, čemu se věnuje jako enormně víc pozornosti než na jiných školách, jsou právě mezilidský vztahy a nějaká komunikace, ale ne jako ve smyslu teď tady je lekce komunikace, ale že ty lidi spolu řeší nějaký problémy. A co jsem zvyklý z normální školy, tak je tam nějaká třída, která si mezi sebou nějak má nějaký problémy, může tam třeba vznikat i šikana nebo nemusí a podobně. A pak je tam ten učitel, který je z toho stranou. Ale u nás ve škole já jsem součástí toho kolektivu úplně stejně jako ty děcka a nerozlišuje se to, že jsem učitel, prostě jsem tam stejně mezi nima a prostě s nima funguju a přispívám do toho kolektivu stejně jako oni. Takže tam se nejenom učí jako ta kreativita ve smyslu, jako že je třeba kreslit si, ale i nějaký jako mezilidský interakce a ne způsobem, že se to někdo jako učí jako a hodnotí, ale že se to prostě děje. Jo, děkuji. Já bych ještě jenom dodala, že jsem to vlastně, jestli můžu dát začnou otázku, vlastně, že člověk vlastně na škole může potkat zajímavý lidi v různých oborech, že jo? Což samozřejmě nemusí, ale některý lidi jsou vysloveně zajímaví, třeba máte zajímavého češtináře a zvládne vám toho hodně předat třeba z psaní a tak. Ale tím, že vlastně ten klasický školní systém postrádá spousta vlastně věcí, tak vlastně vy nemáte šanci potkat inspirativní lidi z různých odvětví, pokud se to odvětví na té škole neučí. Což znamená, že vy potom vlastně ani vlastně nemusíte tušit, o čem to je, nemusíte tušit, že by vás to zajímalo, protože vlastně ten výčet toho, co je vlastně ten základ pro toho žáka, co se učí na základní škole, je vlastně nějak daný a nemění se. Což znamená, že to, co je mimo ten základ v úzovkách, tak vlastně vy nemáte šanci se k tomu dostat moc. No, my tam žádný základ nemáme, my vlastně děláme to, co chtějí ty děti. Takže vypisujem, jako vyhlásím lekce a když mi na nikdo nepřijde, tak nejdu jim říkat, pojďte tam, nebo je nějak jako motivovat, ale je to pro mě zpětná vazba, že jsem jim nedal to, co chtěli. Takže vlastně, a když ty děti něco chtějí, co my třeba neumíme, třeba chtějí nějaký jazyk nebo něco, tak na to scháníme lidi. Takže vlastně ta škola nefunguje tak, že bychom my těm dětem říkali, co se mají učit, ale že my přijímáme požadavky od těch dětí a jako buď ty děti si řeknou a my to teda buď někdo umíme, anebo na to scháníme nějakého člověka, který to umí, anebo se trefím tím, že něco vypíšu nějakou lekci a oni mi na to přijdou a chodí jich tam hodně, tak to je ta zpětná vazba. Což třeba pro mě bylo, když jsem učil na standardním Gimplu, tak prostě jsem tam vždycky musel mít tu plnou třídu, protože tam museli bejt. A to není pro mě moc dobrá zpětná vazba jako pro učitele, jako jasně, může se jich ptát, baví vás to a tak dále, ale prostě ta nejlepší zpětná vazba je, že vím, kolik mi jich tam chodí. A prostě vím, že mám nějakou lekci, na kterou mi chodí furt víc lidí, tak to vidím, že to dělá dobře, že to dělám dobře. A když by mi tam chodit přestali, tak vidím, že jako nudím. A tu zpětnou vazbu mám vlastně okamžitě. Tak, další dotazy vidím ještě tři, tak poprosím mikrofon o takových víci. Já bych se chtěl zeptat k tomu školství. Vy jste zmiňoval, že vlastně, když to studenta nebaví ta hodina, tak nedává pozor, může tam se projevovat nějaká nekázeň. A k tomuhle bych se chtěl zeptat, jak byste porovnal vysoké školy se středními. Protože na těch vysokých si můžou vybrat ty přednášky a na těch středních, jako třeba u nás, když dám například, tak tady máme volitelné předměty, ale musíme si nějaký z těch volitelných předmětů vybrat, přičemž na těch vysokých nemusíme. Já jsem to měl teda na matfizu taky. Já jsem měl na matfizu předměty povinný, předměty povinně volitelný a předměty volitelný, kdy na povinný jsem prostě chodit musel, ty jsem musel to, pak jsem tam měl ty povinně volitelný, což byla nějaký balík, z kterých jsem si musel vybrat nějaký, jako nějaký kredity z toho dosáhnout, a pak jsem tam měl volitelný, který jsem si mohl chodit anebo nemusel. Takže jako myslím si, že na té vysoké škole je to jako volnější než na té střední, ale není to tam přece jen jako úplně volný, protože stejně tam mám třeba nějaký povinný předměty.
což my věšku prostě nemáme žádný povinný předmět, tam si chodí kam chtějí. Myslíte si, že by se ty střední školy měly přiblížit spíš k tomu, jak se učí na vysokých, jak jsou ty předměty dané? Jako za mě čím víc dobrovolnosti, tím líp a vlastně jako ideální by byla ještě úplná dobrovolnost, jako ještě víc než na těch vysokých, takže za mě, jako já se na to dívám takhle. Když jsme malí děti, od prostě co se narodíme, tak se nějak učíme. Učíme se chodit, učíme se mluvit, učíme se poznávat svět, učíme se všechno tak, jak sami potřebujeme a chceme. Potom najednou je nám 6 a jdeme do nějakého úplně jako divného systému, kde nám najednou někdo začne říkat, co se máme učit a jak se to máme učit. Tam vydržíme někdo do 15, někdo do 18, někdo díl. A potom z toho systému teda vylezeme a zase se učíme stejně tak, jak jsme se učili na začátku, což znamená prostě teď. Taky nikdo mi neříká, co se mám učit, já miluju se učit a prostě učím se furt, ani nejde se neučit, cokoliv děláte, tak se učíte. A miluju to a vybírám si to a dělám si to, jak to potřebuju. A přijde mi, že jako to naše školství je, že vlastně do přirozeného způsobu učení, který probíhá od narození do 6. roku a pak od opuštění školy do smrti, najednou dáme něco, co je jako úplně divný a je to jiný a není to vůbec přirozený a prostě je to podle mě jako deformace toho. A to, co bych jako rád, aby to učení pokračovalo průběžně, stejně jako se učíme od toho 0. do 6. roku, tak potom to, co se snažíme dávat dětskám věšku, je, aby pak mohli projít tu základku a potom ten gympl do těch jejich 18 úplně stejným způsobem, jako se učili předtím a pak pokračovat dál do života, že vlastně se tam vůbec nepotkají to, jako musíš se učit tohle, protože já to říkám. Pane Růžičko, nechcete přiblížit posluchačům, jak funguje naše pondělí a ta kombinovaná výuka, že vlastně to je to, jak se učíme učit se? Tak, kdyby jsme vzali právě ty zkušenosti, to se vrátím k distanční výuce, tak protože distanční výuka zase dovolenou zopakuju, že ty školy, které byly, to uměly uchopit, tak si myslím, že ty jako to obohatilo a začali s tím třeba nějak pracovat, konkrétně asi jsme tím příkladem, pak teda ty další, tak které hodně selhaly. Ale my jsme to pojali tedy tím pilotním projektem, teď už to máme vlastně ve druhém ročníku, že vlastně studenti druhého ročníku jsou v pondělí doma, studenti prvního ročníku jsou v pátek doma, kdy oni mají v podstatě nějaký balíček předmětů, myslím, že ty prváci mají asi 6 předmětů, které mají formu samostudia, takže ten vyučující vždycky vlastně dá nějakou formou, my to máme myslím, že přes Microsoft Teams především, nebo přes Moodle, kdy oni tam vlastně mají nějaké úkoly, na kterých mají pracovat, nebo případně tam mají nějaké, třeba že si mají něco přečíst, nebo mají tam třeba nějakou úlohu, nějaký úkol, co mají v podstatě si vypracovat a to pak odevzdávají a pak to třeba konzultují. Nebo to může být, že tam prostě mají třeba prezentaci a mají se seznámit s nějakým dalším postupem. Je to vlastně určitá míra toho, že my v podstatě na ně dáváme tu odpovědnost toho, že tak, teď máte sice jeden jakoby volný den, a jedno, jestli jsou studenti konkrétně třeba z mé třídy, kteří by, že to třeba bude v víkendu a pak třeba ten jeden to volné podílí tráví třeba, že jdou někam na brigádu nebo dělají nějaké programování a podobně. Ale je to v podstatě ta odpovědnost na ně překlopena v tom, že oni si rozhodují o tom čase sami. Takže jestli se na to chtějí podívat, jak se na to podílí, jestli se na to nechtějí podívat, tak se na to nepodílí. Myslím si, že to je dobré v tom, že ta odpovědnost je čistě na nich, zároveň poté vlastně dělíme většinu těch předmětů ještě na skupinky, takže myslím si, že pak je super to, že tak jak jste říkal, máme školu úplně naplněnou, máme 34 studentů v každé třídě, protože u nás je ta poptávka úplně obrovská, takže my pak ještě vlastně dělíme ty skupinky na 17 studentů, takže pak mají ještě takovou jako individuálnější práci. Tak to si myslím, že jsou konkrétně ta kombinovaná výuka, kde v podstatě nabízíme něco jako unikátně nového. A ještě možná jen to tady padl dotaz, tak to byly ty volitelné semináře. Mohl bych k tomu něco jenom malinko? Mně se vlastně jako čím víc svobody ty studenti mají, tím mi to přijde lepší, takže i to, co tady vidím na vaší škole, tak mi přijde asi určitě lepší než ty standardní školy. Jenom zase mi potom přijde, že když říkáte, že ta zodpovědnost je čistě na ně, podle mě není, když jim to stejně zadáte. Jako zodpovědnost čistě na nich by byla v případě, že by si to mohli udělat, nemuseli, nikdo by je nehodnotil a bylo by to pak čistě jejich zodpovědnost. Ale přijde mi, že jako rozhodně na nich víc, než když jim řeknete, kdy to má udělat, ale pořád, když mu řeknete, co má udělat a pak to třeba zkoušíte nebo známkujete, tak to není čistě jeho zodpovědnost, ale je to, že mu říkáte, co má dělat. Ta čistě jeho zodpovědnost podle mě by byla v případě, že se sám rozhodne, jestli o to má vůbec zájem, anebo jestli chce radši jít na tu brigádu i v to pondělí a neudělat tu věc. Ale má tam tu v podstatě tu volnost, tu časovou flexibilitu toho, že když si to chce zpracovat. No, jsou vyučující, kteří opravdu jenom zadají, třeba dají tam prezentaci, dají tam třeba výukové video a jestli si to chtějí pustit nebo nechtějí, on
protože to pak je v podstatě naděje, jestli on se v tom chce rozvíjet. Já jenom k těm OSE a těm demokům jsem jenom chtěl zmínit informaci, že teď aktuálně nabídka je, myslím si, že asi minimálně 10 předmětů právě, myslím, že hodně tvůrčí. Bude se tam nabízet hudební výchova, nějaké další jako mediální a různé věci. A to si myslím, že se tam výhoda, že se snažíme fakt. A nabízí to studenti 3. a 4. ročníku. Což si myslím, že je naprosto unikátní, že ukažte mi střední školu, kde vám student 3. a 4. ročníku nabídne předmět. Tak, pojďme ještě na pár otázek, pro těch hudků se zvedá. Máte čas na nás ještě? Jo. Tak pojďme dát ještě na pár otázek, je tady čím dál více, tak poprosím o stišení a další otázky. Já teda nechci otázku, které někomu předám, ale chci reagovat na pana Růžičku, který mluvil o tom, teda o těch volných dnech, pátek a pondělí. A je taková trošku kritika tady školy. Máme tady předmět, jmenuje se to maturitní projekt. A já to mám teda, máme to v každém středu teďka v odpoledky, jsou to 3 hodiny, které máme za sebou. A 3 hodiny, které máme pracovat na maturitní projektu, a třeba někteří mají maturitní projekt, který by zřejmě nemohli dělat ve škole, mohli dělat spíše jenom doma, záleží podle toho, co mají, kteří to můžou samozřejmě dělat v té škole, ale my v té škole furt musíme být. A třeba nedávna ještě bylo možnost, že jsme mohli distančně, ale to jsem i slyšel, že vedení školy třeba tohleto teď zakázalo a teď musíme být celý 3 hodiny na maturitním projektu. Což mi přijde naprosto špatně a tohle by to přesně být nemělo, a že přesně by to mělo směřovat k tomu, že ten maturitní projekt podle těch osnov, tak by měl být, že někdo tam přijde, může se to tam dělat v tým třídě, kde bude mít třeba počítače a ten, kdo bude potřebovat jít domů, případně si dělat ten projekt doma, tak bude doma. Ale takhle to třeba tady jako teďka nic nefunguje. Já jenom povím tomu skručně, já když jsem se měl podívat, kolik je tam studentů ze 4. moc jich tam nebylo, to je jedna věc. A druhá věc, počítáme s tím od příštího roku, že to změníme. Ale protože je tady učební plán, kde je jasně napsáno, že maturitní projekt má 3 hodiny, to prostě to je naše povinnost to splnit. Ale uvažujeme o tom, že jsme to zkrátili pod nějakou alternativou, vymysleli, aby to nebyly 3 hodiny ztraceného času. Ale zase nemusí to být 3 hodiny ztraceného času, protože tam můžete právě pracovat na tom projektu. A ideálně u maturitního projektu to prezentovat, ty jednotlivé výstupy, protože to pak budete prezentovat i před tou maturitní komisí. Nevím, že by to probíhalo předtím distanční výukou. Tak to nechme na diskuzi poté, teď pojďme dál k tématu. Má někdo mikrofon? Půjdejte. Já mám otázku na pana Urzu. Vaše představa je o svobodném světě, nebo no, státu, ale já jako takhle to se vrátím. Vy jste říkal, že chcete, ať je každý šťastný. Ať má každý šťastný život, ať se dělá, co chce. Je to tak? Tak jako... Nevím, jestli bych to řekl přímo, tak jo, přeju si, aby každý byl šťastný, ale nevím, jak to souvisí úplně s ANCAPem. Když jsme byli u té práce, tak kdyby každý chtěl dělat to, co chce, nebo kdyby dělal každý to, co chce, tak kdyby třeba, nevím, uklízel ty, nevím, prostě, uklízel nebo čistil kanalizace a tohle, že jo. Víte, co jsou nějaký prostě důležitci, kteří na to mají nějakou uchylku, ale z nich je málo. Takže si myslím, že tohle by třeba někdo nechtěl dělat. No, já si myslím, že právě je dobrý motivovat děti k tomu, aby dělali to, co chtějí dělat, protože potom, když bude dělat tu práci, kterou dělat nechce, tak bude mít velkou motivaci se z té práce dostat pryč, čímž pádem bude vzrůstat poptávka po těch, co to dělat budou, čímž pádem budou dražší, čímž pádem bude víc peněz na to, aby se to dalo třeba nějak automatizovat. A prostě... Já si nemyslím, že je úplně jako možný, aby si všichni dělali jenom to, co si dělat chtějí, ale přijde mi, že když k tomu aspirujou, tak se k tomu dostanou spíš, než když k tomu neaspirujou, protože jsou naučený, že mají dělat věci, které dělat nechtějí. Takže za předpokladu, že by se zjistilo, že málo lidí chce čistit kanalizace, no tak když si vezmeme jeden hypotetický scénář, kde tam máte celou armádu lidí, kterým někdo říkal ve škole a rodiče a všichni musíš dělat to, co nechceš dělat a musíš se to naučit a život není peříčko a musíš zatnout zuby, tak tam budou prostě všichni dělat z té kanalizaci.
když máte svět, kde byste všem říkal, hele, dělej si, co chceš a co potřebuješ a hlavně tě to musí bavit, tak bude spousta lidí, kteří do té kanalizace nebudou chtít jít, což znamená, že budete muset zaplatit dráž, aby tam byli. A když je zaplatíte dráž, tak se někomu jinému vyplatí, kdo vůbec nemá s kanalizací, jakože by to tam neuklízel, ale řekne si, hele, já udělám robota, který a prodám mu, aby čistil tu kanalizaci. Takže to je třeba příklad na tomhle tom uvedený, proč je pro mě lepší aspirovat k tomu, aby si všichni dělali, co chtěli, a proč je podle mě škodlivý učit děti, že musí v životě dělat věci, které dělat nechtějí, protože oni je stejně dělat jako do nějaké míry budou. Já jsem si zařídil svůj život, takže téměř nedělám, ale stejně trošku dělám. Jo? Stejně tam mám prostě nějaký 1-2% času, kdy dělám věci, které dělat nechci. Ale přijde mi, že je dobrý aspirovat k tomu, abychom dělali to, co dělat chceme, a ne učit se dělat to, co dělat nechceme. Tak. Tak já mám tady spíš otázku na pana Ružičku. Jenom přišel jsem tady o to, jak do toho mluvit správně. Je mi rozumně? Perfekt. Skvělý. Tak jo, my tady máme jeden skvělý systém, to je pro aktivní studenti, kde my vlastně, když dáme nad rámec něco ke škole, tak je nám omlouvána nějaká absence ve výuce, což je na jednu stranu super. Na druhou stranu, tady máme docela striktní pozdní příchody, kdy spousta studentů přišla na to, že je opravdu lepší na tu hodinu vůbec nedojít, anebo nějakým způsobem obejít tady ten systém, než se zapsat na pozdní příchod. Myslím si, že Jan Marek je příklad asi za všechny. Ale no, obecně by mě vlastně zajímalo, jak to vzniklo a proč je to tak striktní. Když vlastně já, když jsem aktivní student a třeba celý úterky já trávím na stáži, tak to tu školu moc nezajímá. Ale kdybych dneska přišel 5 minut pozdě, tak mě paní vrátná ukamenuje. Tak poprosím krátkou reakci pana Růžičky k kamenování u posledních. Já klasifikační řád jsem nepsal, takže vám k tomu nemohu nic říct. Tak to je to bylo napsáno, tak to je. A upřímně mi také tohle to trošku nepřijde jako správné, že někdo raději počká, kdy před tím přijde, než aby měl rozdílný. Tak můžeme jít dál k dalšímu tématu. Pošlete si mikrofon, děkuji. Doufám, že jsem slyšel. Mě by zajímalo, vy jste se zmínil o tom, že úplně jaký způsob prostředků existuje. Teď vám zase moc nerozumím. Je to jako lepší? Podle mě je to strašný basy prostě, tak. Já nevím jak. Děkuji, je to jako lepší? Ano, výrazně. Vy jste se zmínil o tom, že to nějaký způsob justice, ale co by mě zajímalo bylo, že někdo to právo ještě musí vynutit. Ať už je to armáda nebo policie, tak spolužák vypovědnul, že cílem každé firmy v kapitalismu je dosáhnout monopolu, mít absolutní kontrolu nad tím, protože ve chvíli, kdy není jakákoliv soutěživost, nebo ve chvíli, jakoukoliv soutěživost může rozkrytit, tak je to pro mě značně jednodušší. A v případě armády nebo policie mi přijde, že by velmi jednodušší mohlo určit takovému zdrojí, kdy dojde k dostatečně velké společnosti armády, která bude vynucovat právo nebo policii a bude mít dostatečnou silu, aby rozdrtila, protože jsou vojenská, jakoukoliv soutěž. No, vy jste správně řekl, že cíl, nebo takhle. Já bych spíš řekl, že cílem každé firmy je generovat zisk, než získat monopol, ale samozřejmě získat monopol je k tomu hodně efektivní strategie. Nicméně to, co je na tom klíčové, co jste řekl, je, že je to cílem každé firmy, což znamená, že oni si potom efektivně znemožňují to, aby získali ten monopol, protože každá z nich ho chce získat a tím si stojí vlastně v cestě. A to, co se potom reálně děje, je, že když budete mít jako nějakou třeba bezpečnostní agenturu, která bude růst a bude najednou silnější, tak to vidí ty ostatní, který musí taky růst a být silnější. Případně do toho celého odvětví začnou vstupovat další hráči, když uvidí, že je něco takového v ohrožení. Krásný příklad na to můžeme vidět, pokud znáte trošku Bitcoin, tak můžete vidět mining pooly, které přesně takhle fungují. Když by nějaký mining pool získal 51% výpočetní kapacity, tak je to problém pro tu síť. A děje se přesně to, že když nějaký mining pool začne být větší a začne se zvětšovat, tak na to zareagují ty ostatní a zareagují na to i ty lidi, kteří jsou zapojení v tom poolu a začnou se od něj odpojovat, aby nedošlo k tomuhle. Což znamená, že ty jednotlivé subjekty a ty jednotlivé firmy nějakým způsobem můžou se snažit usilovat o tu hegemonii té moci a můžou se snažit usilovat o ten monopol, ale vlastně všichni zároveň nechtějí, aby ten monopol získal někdo jiný, což znamená, že v každém tom je vždycky ten jeden, co se ho snaží získat a všichni ostatní, co se mu v tom snaží zabránit. Samozřejmě
Čili tohle to je nějaká jako pravděpodobná cesta, jak by se tomu zabránilo. Samozřejmě to nelze garantovat a vždycky se vám může stát, ale opět to není jako jenom případ ANKAPu. Vždycky se vám může stát, že někdo uchopí tu moc. Ale pořád mi přijde, že je to snaží v tom státu, kde už je ta moc centralizovaná a toho monopolního hráče už tady máme, tak uchopit tu moc v tom státu, i navzdory tomu, že existují nějaký jako způsoby, kterým se proti tomu jistí, je podle mě pořád snaží, než na tom volném trhu vlastně si tu moc vydobít tímhle způsobem. Já jsem se tu otázku ještě přijímal takhle, protože v případě toho státu mám hodně svědček a hodně zákon proti tomu, si mohl začít dělat, co chce. Zatímco v tom anarchokapitalismu žádná takováhle zábrana není a proto se tam konkrétně no, říkám, ta konkrétně tam ta zábrana je, jako ta zábrana funguje jinak. Zatímco ze státu máte tu zábranu jako uvnitř toho, ve státu máte monopolistu, který má uvnitř sebe nějaký systém jako brzda protivah, jak se tomu říká, a v ANKAPu nemáte toho monopolistu. Tam máte víc subjektů, který spolu se snaží nějakým způsobem soutěžit. Může to selhat, ale to může selhat i v tom státu, když se ohlídnete prostě jako kamkoliv jako do historie, tak dobrý, teď tady máme nějakých 30 let nějaký svobody, ale předtím máte historii celého toho, jak to furt jako selhávalo. Takže, jako, ale zase neříkám, že ANKAP selhat nemůže, prostě je důležitý, jako je hodně důležitý nad tím nepřemýšlet, jako jdu vymyslet dokonalý systém, který nemůže selhat, protože v tom nemůžu uspět. A nemůžu v tom uspět ani v anarchokapitalismu, ani ve státu. Vždycky tam máte nějaký rizika. Můžete si to jako různě se snažit pojistit, ale prostě nevymyslíte nic, co by bylo jako zcela vzdorný uchopení moci. A ten mechanismus v tom státu je takový, jaký znáte, že tam nějaký dělení jsou jako moci na nějaký prostě pilíře, každý jako je to teď zrovna se zdá, že je to, co se používá, otázka jak dlouho, jestli přijde někde nějaký upgrade prostě za 50 let, za 100 let, prostě teď máme rozdělení moci nějaký na výkonnou zákonodárnou soudní a v tom ANKAPu zase byste měl víc těch konkurujících si firem, všechno to má svoje výhody a nevýhody. Tak. Já jsem aktuálně dostal ještě aktuální zprávu z režie. Cože to učíte za hru v tom ješku? Dračí doupěk, z kterého jsem si udělal ještí doupě, ale je to velice podobný tomu. Jo, tak já jsem dostal aktuální zprávu, že v rámci těch odborných volitelných předmětů u nás se vypisuje i Counter-Strike a LOLko. Aha. Takže taková zajímavost, že jsme o tom mluvili a on se dokonce i vypsalo. Tak další dotaz z publika bych poprosil. Kdo má mikrofon? Já bych se jako dovolil trošku, No jasně, ten kartel může vznikat, můžou tam vznikat kartelové dohody, nicméně právě u kartelové dohody, jako kartel je, jako to jsem jeden ze základních ekonomických použit, kartel je ekonomicky nestabilní, což znamená, že ty firmy se můžou nějak spolčovat, ale to, co je k tomu vede, je ta touha po tom zisku nebo po té moci, což je přesně to, co potom vede k porušování těch kartelových dohod. Takže jako ano, může se vám tam stát nějaká prostě dohoda těch firem, ale je tam přesně ten problém, že pokud se každý snaží urvat tu moc pro sebe, tak s čím více lidma se dohodnete, tím méně té moci potom nakonec máte. Takže jako může tam vzniknout kartelová dohoda, která jako může působit jako nějaký dočasný problém, na druhou stranu ten kartel je ekonomicky nestabilní prostě. No jasně, že jo, ten kartel pak může být snad k jednodušení získání na prostý monopolu. Protože tam dojde k nějakým zneužitím prostě porušení dohody a je mnohem jednodušší se dostáhne monopolu a vede, je prostě to motivuje jako získat ten... Ne, naopak, ta porušení té kartelové dohody dosažení monopolu komplikuje a ne pomáhá, protože když máte kartelovou dohodu, tak ta počítá s tím, že ty hráči budou spolu spolupracovat. V momentě, kdy někdo tu kartelovou dohodu poruší, tak monopol spíš ztratí, než získají. A ano, ty firmy se můžou prostě spolu spolčovat, ale pořád prostě, když vidíte, že se spolčí nějaký firmy z hlediska bezpečnosti, tak tam narůstá to riziko a je to úplně stejný, jako ten modelový příklad z toho máte ty mining pooly v tom Bitcoinu. Oni by se taky mohli spolu spolčovat a získávat těch 51%, ale prostě když se o to někdo pokusí, tak dopadne blbě a oni se o to jako někdy pokusí, někdy ne a často se o to nepokusí, protože si konkurujou. Samozřejmě si nemusí konkurovat, může to vypadat tak, že se budou různě spojovat. Ale pořád tam máte jako těch subjektů, tam budete mít celou řadu, plus se dá předpokládat, že v anarchokapitalismu budete mít taky jako ozbrojenou společnost, což je třeba
hrůza každého totalitního diktátora, protože vždycky, když je nějaký totalitní diktátor, tak první, co udělá, je, že vezme lidem zbraně. V anarchokapitalismu, kdy ty zbraně nebudou ani registrované, tak budou velice rozptýlené po společnosti, takže je daleko náročnější udělat nějaký jako mocenský převrat, než tam, kde ty lidi třeba ozbrojený nejsou. Ale jak říkám, není to, a o tom jsem mluvil, jako nemůžete najít 100% způsob, jak tomu zabránit, ale vy ani nemůžete najít 100% způsob, jak ve státu zajistit to, aby prostě nebyl totalitní, to prostě nezabráníte tomu. No a nevede prostě tady to přelevání moci a ta snaha ho prostě na vládu, tak jak nevede to k většímu chaosu. Já nevím, co myslíte chaosem, prostě... Asi takhle, to se můžete zeptat, jako, když se podíváte na to, jak se za komunismu vyráběly auta nebo ledničky, tak tam asi byla menší míra chaosu, než dneska, jak se vyrábí auta nebo ledničky. Jako byla, jako pokud, nebo no, záleží, co myslíte mírou chaosu, ale prostě, jako, můžete udělat centrálního výrobce aut, ledniček, škol, zdravotnictví a všeho, anebo je můžete nechat spolu konkurovat. Já tvrdím, že lepší je, když spolu konkurujou, a když je tam konkurenční prostředí a když spolu soutěžej. A samozřejmě to, co se vám může jako v nejhorším případě v tom ANKAPu stát, je, že se vám nějaký ty firmy složí do kartelu a vznikne vám tam stát. A tím vlastně se dostáváme k tomu, o čem mluvím, jakože odmítám ten stát a samozřejmě se může stát, že ANKAP se převrhne ve stát, ale jako je to přesně to, o čem mluvím, prostě čím víc decentralizace, tím líp. No, jako to je druhá myšlenka, jako vy tady popisujete různý ty funkce toho, který tam budou jako zastávat soukromé společnosti, ale jako zavádět to takovým jako částečným státem a vlastně jako bych čekal, že se to může převrhnout zpátky do státního zřízení. A to je stejný, jako když máte demokracii, která se vám může převrhnout zpátky do diktatury. Jako to, tomu taky jako vy teďko nezabráníte, aby se vám demokracie nezvrhla do diktatury. Tomu nemůžete zabránit. A taky to není argument proti demokracii, jako zrušme demokracii, protože by z ní mohla vzniknout diktatura. Tak stejně tak podle mě není argument proti ANKAPu, mohli by se tam spojit firmy a udělat stát, tak to se o to pojďme nesnažit. To je jako ten opak toho. Prostě ANKAP je decentralizovaná společnost, státní společnost je centralizovaná a samozřejmě se vám může stát, že se decentralizovaná společnost centralizuje, ale to podle mě absolutně není argument proti decentralizované společnosti, ale spíš proti té centralizované. Stejně jako když máme demokracii, tak říkat jako pojďme ji radši zrušit, aby tady nevznikla diktatura, je divný. Tak, pojďme na další dotaz, ještě tady vidím poslední tři ruce asi, tak dáme poslední tři dotazy. Tak, děkuji konečně za slovo. Velmi to trvalo. Chtěl bych se zeptat, jak by se mělo v anarchokapitalismu zabránit tomu, aby si firmy vynucovaly vlastně to autoritářství, aby sami si nevynucovali to, co chtějí před lidma. Máte dobrý tričko. Každá firma je tvořena nějakýma lidma a přijde mi zvláštní dělit to jakoby na firmy a lidi. Jo? Myslím si, že prostě ty lidi jsou součástí těch firm a nevím přesně, kam směřuje ten dotaz. Pokud k tomu, o čem jsme tady mluvili doteď, tak jsme to částečně rozebrali, jakože pokud jde o tu jako fyzickou moc a pokud jde o tu konkurenční moc, ekonomickou, tržní, tak tam prostě jako vyhrává tu ekonomickou soutěž ten, kdo poskytuje lidem lepší služby a to, co s tím můžete dělat, je začít poskytovat ještě lepší služby. Nestačilo by jenom minimalizovat stát jako na nějaké zřízení, které by zajišťovalo třeba společnou obranu jako armádu a tak podobně? Bylo by to lepší než teď a rozhodně nejsem zastáncem toho, aby se anarchokapitalismus zaváděl nějakou revolucí nebo náhlou změnou, protože to by bylo kontraproduktivní. Vždycky, když se někdo pokusil svoje myšlenky prosadit revolucí, tak to pak dopadlo tak, že musel ochraňovat tu revoluci a pak se z něj stal diktátor, takže to není ta cesta. To, o čem mluvím, je vlastně zmenšování státu a jako postupná změna a hlavně nenásilná změna. Prostě to, co proto dělám, je, že tady na vás mluvím a něco vám říkám a nechám vás, abyste si to zpracovali, abyste si to o tom pomysleli, co chcete. To, co myslím, že by nevedlo k cíli, je, kdybych tady někde jako scháněl politickou nebo jinou moc, kterou vás k tomu donutím, protože to by nefungovalo. Takže a jako jo, může se v ANKAPu stát, že prostě nějaká firma se bude snažit jako získat moc, ale jsou tam ty ostatní, kteří se snaží o to samý, což jim tu moc mezi sebe efektivně vlastně jako dělí, no. Tak.
A takže jak byste časí zajistil hladký přechod na ANCAP, kdyby na to mělo dojít? Já si myslím, že přechod k ANCAPu je hlavně důležitá věc, jak to nedělat, jo. Pak řeknu, jak to dělat, ale hlavně, jak to nedělat. Nedělat to revolucí, nedělat to násilím a nevnucovat to lidem. A to si myslím, že neplatí jenom o ANCAPu. Prostě v momentě, kdy máte nějakou myšlenku a přijde vám jako tak super a vezmete sílu a začnete ji vnucovat lidem, tak to, co se ve výsledku stane, je, že se stanete diktátorem a budete mít nějaký prostě podřízený lidi, který vás musí poslouchat, protože je k tomu nutíte. Tohle podle mě nebude fungovat u ničeho. I kvůli pokuře k tomu, z toho, že se můžu mýlit. A když to někomu vnutím, když začnu prostě implementovat komunismus, tak oni se mýlili a potom to mělo obrovský dopady. Já to první, co musím dělat, je připouštět, že se mýlím. Musím připouštět, že to, co tady celý říkám, není pravda, že se pletu, že jsem si to, že jsem v té úvaze udělal nějakou chybu. To, čím to nejlíp ověřit, je, že to budu říkat lidem. Když tu myšlenku začnou přijímat, myšlenku, že ten stát tolik nepotřebuje, tak se ten stát může začít postupně zmenšovat. Ale ne způsobem, že tam někam přijdu a řeknu prostě konec státu. Protože stejně, jako když řeknu konec státu, tak ty lidi, kteří chtějí stát, se ho udělají znova. A když jim tam začnu zakazovat, tak se tím státem stanu já. To nedává smysl. To, co dává smysl, je prostě mluvit o tom, ukazovat, hele, ten stát třeba není potřeba, tak aby se zmenšoval a zmenšoval směrem k malému státu. A potom třeba by mohl povolit svoji konkurenci. Ono není potřeba ten stát jako zničit, jakože zavřeme ty školy, zavřeme ty nemocnice. To by ani nedávalo smysl, protože by najednou jako spousta lidí nedostávala ty služby, které potřebují dostávat. Ale to, co si myslím, že by fungovalo, je, že ten stát umožní sobě konkurovat. Takže prostě teď jsou tady nějaké státní školy, jsou tady nějaké státní nemocnice. Tak umožněme to. Umožněme, ať si někdo může založit školu. A nemyslím tím jako soukromou školu, kterou stejně musí hlásit na ministerstvu, pak mu tam musí opruzovat inspekce a musí tohle to řešit. Prostě nechme ty lidi založit si školu, která prostě je úplně konkurence tomu státu. Nechme je založit si takovou nemocnici, nechme je založit si takovou hospodu, nechme je založit si všechno možné tak, aby to nemusel nějakým způsobem ten stát schvalovat. A v tom vidím tu cestu. V té demonopolizaci, v té konkurenci, a ono tohle to má tu obrovskou výhodu, že když nějakou z těch služeb bude ten stát poskytovat líp, než by ji poskytovali ty ostatní tržní subjekty, tak ty tržní subjekty ho nevytlačejí z toho trhu. Prostě tam, kde ten stát potřebujete, tak on může vyhrát i tržně. A není potřeba, aby násilím zakazoval ostatnímu konkurovat. Protože co? Tak prostě mám státní školství. Buď je tak dobrý, že prostě si může dovolit povolit konkurenci a pak bude dál státní školství a to, že tady bude umožněna možnost zakládat si jako soukromé školy, které vůbec nejsou pod ministerstvem, ten stát nemusí vůbec zajímat. A nebo je to státní školství teda špatný a potom... To by mělo být nahrazeno. A myslím si, že to všechno by měla rozhodnout ta tržní soutěž, jestli to lidi chtějí nebo nechtějí. A ne jim to nějak jako naplánovat nějakým sociálním čerpistům. Jak byste chtěl získávat peníze pro státní podniky a jako jsou ty školy, právě či nemocnice? No, člověk by mohl dál platit daně v takovém případě, anebo by mohl provést opt-out. Takže prostě to, co chci, je, abych... Já bych si sám platil zdravotní pojištění dobrovolně, ale nechci, abych k tomu byl nucen. A chci, aby někdo, kdo se ho nechce platit, ho nemusel platit. Stejně jako, protože není tady někdo, kdo by věděl líp za ty lidi, co mají dělat. Stejně tak to školství. Prostě můžu platit jako tu poměrnou část daní, anebo můžu prostě ten systém nevyužívat a tak dále. Takže prostě to, co si myslím, že by bylo dobrý, je zavést opt-out z toho státu. Budu mít jako nějakou daňovou asignaci, na co platím, jaký daně. A můžu si to vybrat. Prostě buď toto platím a požívám tu službu, anebo to neplatím a nemám na tu službu nárok. A prostě tímhle tím způsobem můžu si zajišťovat ty služby u konkurence, nebo to můžu risknout a nemít jí vůbec. A teď prostě, jako to si myslím, že je podstata té svobody. Prostě nechat těm lidem na výběr. A ten stát tady může zůstat, jak je, akorát, že ať k sobě umožní konkurenci, ať umožní těm lidem udělat opt-out, což znamená, že řeknu, hele, já si prostě nechci platit tohle, tak to nedostanu a ani si to nezaplatím. Já si myslím, že ho to naopak, jako zjednoduší, protože teďkon vlastně se jako řeší, jako jakým způsobem vybírat daně. Jako co se zvýší za daně, nemáme dost rozpočtu, co máme udělat, poškrtat to nebo zvýšit daně. A nikdo vlastně se neptá těch lidí, co chtějí, vymyslí to vláda. Ten systém by byl jednodušší v tom, že uvidím, jako hele, tak tu, o tohle to lidi mají zájem a o tohle to nemají zájem. Třeba by se mohlo stát, že já nevím, si budou furt platit jako
státní nemocnice a skrz zdravotní pojištění, tak si řeknou, hele, ty státní nemocnice asi ty lidi chtějí, tak je tady necháme. A třeba si nebudou platit státní školy, tak dobře, tak ty státní školy se začnou rušit. Naopak by ten systém fungoval tak, že by tam byla nějaká vazba mezi tím, co ty lidi chtějí a co ten stát poskytuje, což znamená, že to, na co by ty peníze byly, je zjevně to, o co mají ty lidi zájem, a to, na co by ty peníze nebyly, by bylo to, o co ty lidi nemají zájem. Tak, já bych to tady ukončil, dáme poslední dva dotazy vzadu, který se vám hlásí a tím bych dnešní... Ještě tady se hlásí dlouho. No tady je právě spousty dotazů, takže dáme poslední dva dotazy. Ať... Nemyslím si. Takhle. Vy říkáte, že jsem se zaměřoval na anarchočást. Já jsem se sám za sebe zaměřoval na anarchokapitalistickou část. I na tu kapitalistickou. Teď jsem tady mluvil o tom, přesně teď, než jste dostal slovo, tak jsem říkal, to, co si ty lidi zaplatí, to ten stát bude poskytovat, a to si nezaplatí, o to nemají zájem. To je kapitalismus. Kapitalismus podle mě není o zvyšování fyzického zisku a příjmu. Kapitalismus je o tom, já si můžu zvolit to, že budu dělat něco, za co dostanu méně peněz, protože mě to třeba víc baví. A to je součást kapitalismu. No dobře, ale je to, co se tady děje. My, když máme ekonomický systém jako kapitalismus, tak to je to, co se tady děje. A jestli máme nesouhlasný. Firmy, které jsou, třeba v Americe nebo kdekoliv, tak u nich se snaží příjem maximalizovat. To je to, co se děje. A to je to, co se bude dít, i při anarchokomunismu. A podle mě vás musí být víc, protože nemáte stát, to znamená, že nemáte regulaci. Ano. A to, co stát dělal třeba v Americe, neuvěřitelně často, je, že některé firmy měly monopoly. A ty monopoly bylo potřeba regulovat. Bylo potřeba je rozpustit. A to udělal to stát. Rozpustil je na dvě firmy. Já právě jako nežijeme úplně v kapitalismu, žijeme v nějakém mixu socialismu a kapitalismu. A jaký je ten mix, o tom se můžeme dohadovat, ale rozhodně tohle to není jako čistý kapitalismus, protože tady máte sice třeba jako relativně kapitalistický IT, ale absolutně socialistický zdravotnictví. Jo? Takže prostě žijeme částečně v kapitalismu, částečně v socialismu. Jo, čili já jsem jenom reagoval na to, že jste říkal, že ten systém, který tady máme, je kapitalismus. Tak říkám, je to mix kapitalismu a socialismu. A abych se vyjádřil k těm monopolům, o kterém jste mluvil. Já jsem jeden krásný příklad. Ten příklad je Standard Oil. Standard Oil byla firma, která produkovala petrolej v Americe, byl to Rockefeller, který prostě přesně dělal všechny ty dumpingové ceny a skupování konkurence a prostě všechny tyhle ty jako nekalý obchodní praktiky. A pak ho musel, jak říkáte, kongres rozřezat na menší firmy. Skvělý. A víte, co se ve skutečnosti stalo s cenou petroleje? Po celou tu dobu, co ten Rockefeller měl tu jednu firmu, tak cena petroleje klesala a v momentě, kdy to stát rozřezal na víc firm, tak ta cena stoupla. Jde o to, že je pravda, že nějaký firmy, nebo že hodně firm se může snažit získat monopol, ale monopol je to až tehdy, když mu stát dá nějakou licenci, vy nedostanete monopol na volném trhu, protože tam pořád může vznikat ta konkurence. A když jste velká firma, tak jste třeba dominantní hráč na trhu, dobře, můžete mít klidně jako 90% z toho trhu, ale pořád tam máte nějakou konkurenci v těch 10 a v momentě, kdy začnete dělat blbě, tak těch 10 se začne zvětšovat. Oproti tomu, když máte státem posvěcenou tu firmu, tak to je skutečný monopol, protože tam nemůžou vznikat ty konkurenční firmy. Což znamená, že rozlišoval bych mezi dominantním hráčem na trhu a monopolem, kdy monopol je to v momentě, kdy je zákaz vstupu do toho odvětví a ten monopolista může poskytovat drahý a nekvalitní služby proto, že je třeba zakázáno, aby v tom odvětví mu někdo konkuroval. Oproti tomu dominantní hráč musí pořád být do nějaký míry lepší než ty ostatní a jasně, může využívat svých úspor z rozsahu a podobně a tak dále, ale pořád nemůže poskytovat jako úplně blbou službu, protože v momentě, kdyby začal poskytovat úplně blbou službu, tak se na to ty lidi vykašlou a půjdou jinam. Když si představíte třeba jako Google,
Tak dobře, představte si, že by Google spoplatnil svoje vyhledávání, jo, a že byste za ten dotaz do toho museli zaplatit. Okamžitě jde do háje a nastoupí na jeho místo někdo z jeho konkurence, která už je tady dávno připravená. Jo, prostě podívejte se na Nokia, jo, udělali pár chybných rozhodnutí a byl to největší výrobce telefonu a kde dneska, prostě nikde. A tyhle ty firmy prostě musí pořád poskytovat nějaké služby, které jsou nějak pro ty lidi přijatelné, protože v momentě, kdy to začnou dělat blbě, tak i když je to mega korporace, tak jde do háje, v momentě, kdy začne tu službu poskytovat moc blbě. Týká se to všeho, protože, nebo má to pokračování? Ve chvíli, kdy má firma vlastní 80% veškerého čehokoliv komodity, tak nemá to benavit a ta firma to vlastní, ona to vlastní. Znáš, že nemá to benavit. Znáš, je velký rozdíl, přesně tak, dominantní hráč Google Nokia. Velký rozdíl právě tady s tím olejem. No ten standard nevlastně asi 80% petrolu, který by byl v zemi, on to z toho dobejval a ta konkurence mu furt vznikala. A jediný důvod, proč se udržel v této pozici byl, že poskytoval zákazníkům skvělé služby, které ty zákazníci chtěli a tím drtil tu konkurenci. Ano, on tam měl obrovský úspory z rozsahu, měl hodně peněz, takže mohl potom tu konkurenci různě dumpovat a skupovat a všechno tohle. Ale stejně výsledkem bylo, že celou dobu klesala cena toho petrole a bylo to pro zákazníka dobrý, protože on se držel díky tomu, že poskytoval zákazníkům služby, které ty zákazníci sami chtěli. Vy jste řekl, že firma má za úkol maximalizovat zisk. A s tím už bych se jako shodnul. Neřekl bych, že v kapitalismu každý člověk mu jde jenom o to mít co nejvíc peněz, toho bych byl dalek, protože lidi mají jiný. Ale uznávám, že firma je založena typicky za účelem zisku a můžete mít sice nějaký výjimky, kde jde ještě o něco jiného, ale jasně firmám jde zejména o zisk. Ale v kapitalismu ten zisk získáváte tím, že poskytujete lidem dobré služby. A čím lepší služby poskytujete, tím víc máte zisku. Čím horší služby poskytujete, tím méně máte zisku. Samozřejmě, tam, když si získáte nějakou pozici, tak ta konkurence to proti vám bude mít těžší. Ale v momentě, kdy začnete poskytovat blbý služby, tak toho zisku máte málo. Takže vlastně v kapitalismu vítězí ten konkurenční boj, ten, kdo poskytuje lidem nejlepší služby podle jejich vlastních kritérií. Dobře, a to tak musím se dostat, ten půl dotaz. Nepopřete to, že vzhledem k tomu, že ty profity tam jsou, tak to vytvoří ekonomickou nerovnost. Není ekonomická nerovnost problém? Já si myslím, že ekonomická nerovnost je přímým důsledkem bohatnutí společnosti. Myslím si, že společnost vám prostě nemůže efektivně bohatnout rovnoměrně. Příklad, prostě něco vymyslíte nebo vezmete nějaký vynález a vyrobíte něco nového, prostě třeba auto nebo něco. A to dřív nikdo neměl a teď začnete vyrábět auta. A co se stane? Vy strašně moc bohatnete, protože prodáte strašně moc aut a hodně moc lidí se jim trošku zlepší život, protože mají ty auta. Že? To stejné můžete mít s jakýmkoliv vynálezem a podobně. Což znamená, že tím, jak vám bohatne společnost, tak se vám v ní automaticky tvoří ty nerovnosti, protože to bohatství vzniká tak, že někdo bohatne hodně a ty všichni ostatní trochu tím, že použijou ty jeho produkty. A to znamená, že teda v momentě, kdy chcete, aby ta společnost bohatla, tak se v té společnosti bude přirozeně vytvářet nerovnost. Když tu společnost necháte kapitalisticky bohatnout, tak se jednak bude sice vytvářet nerovnost, ale zároveň se bude zvyšovat absolutní bohatství i těch nejchudších. Celkově to není tak, že bychom hráli hru s nulovým součtem a měli tady omezený koláč, jak se to často občas snaží prezentovat nějaký takový ty výzkumy, jako 1% lidí vlastní, teď nevím kolik, 50, nevím, nechci říct, prostě procent majetku na zemi, ale je to procento a procento a ten majetek, jako ta hodnota neustále stoupá, prostě tím, že tady stavíme domy, tím, že prostě budujeme infrastrukturu, že si poskytujeme nějaký služby, tak pořád roste ten objem toho koláče, který tady máme. A tím pádem, tím, jak jako společnost bohatneme, jednak se zvyšuje celkový bohatství a jednak se zvyšuje nerovnost. Myslím si, že to je jako přirozený důsledek toho. Tak, já bych zkusil. Považuji to jako přirozený důsledek bohatnutí a myslím si, že nemůžeme mít jako efektivní bohatnutí bez té nerovnosti, což znamená, že je to jako kdybyste mě se zeptali, jestli považuji za v pořádku
že mám zvýšenou teplotu. No, jako pokud jsem nemocnej a mám zvýšenou teplotu, tak ta zvýšená teplota mi pomůže bojovat s tou nemocí. A otázka, jestli považuji za v pořádku, že mám zvýšenou teplotu, může mít dvě odpovědi. První odpověď, jako chce se mi do toho, chci mít teď zvýšenou teplotu, no jako asi nechci. Druhá odpověď, pokud onemocním, chci, aby moje tělo zvýšilo teplotu a zabilo tím ty bakterie, no to sakra chci. Takže když se mě zeptáte jenom na to, považuji nerovnost za v pořádku, tak je potřeba k tomu A říct i B, protože já si nevybírám mezi bohatou společností ekonomicky rovnou a bohatou společností ekonomicky nerovnou, protože ta nerovnost je důsledkem toho bohatnutí, tak si vybírám mezi bohatou společností, kde je nerovnost, a mezi chudou společností, kde je větší rovnost. A z takových společností bych si radši vybral tu bohatší společnost, ve které je nerovnost, než chudou společnost, ve které budeme všichni si rovni, ale budeme jíst kořínky a bydlet v zemňankách. Tak, tady bych to ukončil. Diskutovali Martin Urza a magistr Petr Růžička, zástupce ředitele školy. Děkuji vám všem za účast a hezký zbytek dne. Děkuji.